Drago, Honza Hmulka, vítejte u dnešní epizody podcastu Fairplay Thinker. Mým hostem je Petr Kotík, několikanásobný mistr světa v kickboxu a předseda Českého svazu kickboxu. Partnerem podcastu je goldnutrition.cz. Když si tam něco vyberete a objednáte se slovým kódem HOMOLÁK10, tak podpoříte tenhle podcast. Dovozce goldnutrition.cz je Tomáš Úředníček, který předevčírem, nevím, odletěl na Dakar a pojedou dakarskou rally. Takže sledujte na Instagramu Tomáš Úředníček Dakar. Závěrem nezapomeňte sledovat MMA Shorties na Facebooku, Instagramu nebo přímo na webu mmashorties.cz a užijte si to. Čau, Peťo. Čau. Čau. Čau, Honzo. Rád tě vidím, děkuji za cukroví, k tomu se určitě dostaneme. Přemýšlel jsem, jak to uvíst. Ty jsi býval špičkový zápasník, vyhrál si to mraky. Potom se založili klub, takže trenér na vysoký úrovni, protože jsi měl reproše a teď jsi předseda Českého svazu kickboxu. Takže jsi v tom sportu vlastně jako úplně ve všech těch jako sférách, který k tomu patří. Ale jak to úplně začalo? Ty jsi začal s bojovkama, přesně jsi hrál basket, jestli zapomínám. Přesně tak, já jsem vlastně začal s bojovkama až později, až vlastně na vysoké škole. Hmm. Já jsem hrával basketbal, dělal jsem vlastně atletiku. No a potom tím jsem se dostal, díky těmhle sportům, jsem se dostal na fakultu tělesné výchovy a sportu, no a tam jsem potkal vlastně Pavla Dvořčíka, který mi vlastně ukázal, co to vlastně ty bojové sporty jsou a tehdy, že už byl prostě vynikající závodník, no a během velmi krátké doby se mi přehodil celý můj svět, celý můj život, no a šel jsem cestou vlastně kickboxu. A co tě na tom tak chytlo oproti té atletice basketu? To je dobrá otázka. Chytlo mě na tom vlastně takhle, od malička mě to fascinovalo, jo? Samozřejmě. Jo? Filmy, že jo? S bojovou tematikou a tak dále. Yes. Vždycky mě to samozřejmě jako táhlo, ale v tom dětství jsem vlastně neměl možnost nikde jako se k těm bojovým sportům dostat. Nikde v mém okolí nebyly žádný jako kluby, jo, kickbox, že jo, tehdy, když jsem byl jako malej na základní škole, že jo, vlastně tady v České republice vůbec neexistoval, jo, maximálně tady byly nějaký jako karate, prostě, jo, judo, tyhle ty klasický sporty, ale k tomu jsem se vlastně vůbec jako nedostal, brácha hrál basket, takže jsem začal chodit na basket, potom v průběhu základní školy jsem začal dělat atletiku a tohle tím jsem vlastně žil, jo, tím sportem maximálním způsobem, no a potom, jak jsem říkal, no, dostal jsem se na vysokou školu a tam, dostal jsem se tam vlastně jakoby v době, nebo to bylo jako zlomový období pro mě, kdy jsem vlastně řešil, jestli se stanu profesionálním basketbalistou nebo ne, jo, protože, nebo takhle, ještě skočím zpátky, na střední škole jsem se rozhodl, že půjdu tou cestou basketbalu, jo, atletika, prostě atletiku jsem opustil, jo, jako v nějakých prostě 15-16 letech jsem opustil atletiku a zůstal jsem u basketbalu, byl jsem na basketbalu. Když jsi skočil na to, když jsi trénoval atletiku, tak byla to jako všeobecná atletika, jste jeli všecko, nebo už jsi měl nějakou specializaci v té době? Systém vlastně výchovy jako mladých atletů z mýho pohledu je naprosto jako vynikající, nebo aspoň v té době, když jsem to dělal, já byl opravdu jako vynikající, když to teďka zpětně jakoby přeberu. Jo. Ta atletika byla výborná v tom, že když jsem byl malej atlet, tak jsem musel vlastně závodit ve všech těch disciplínách, jo. Což vlastně nebylo tomu jako úniku. Ten systém byl takový, že prostě ať tě to baví nebo nebaví, prostě musíš. Takže se trénovalo vlastně všechno. Jo, což běhal, bylo, házel, skákal. Přesně tak, úplně všechno. Od malička a myslím si, že ještě já jsem měl asi to štěstí, že tehdy jsem trénoval za Rudou hvězdu, dneska se to jmenuje Olymp, a já jsem tam měl opravdu jako geniální jako trenér, protože oni nás učili prostě cvičit jogu, jo, učili nás prostě už tenkrát, jo, autogenní prostě cvičení prostě, jo, učili nás prostě, jak se máme starat o svý tělo, jak se pořádně protáhnout, jo, jak se uvolnit, jak za počátky nějaký regenerace, jo, jako dodnes, jako mi to hlava nebere, jak je tohleto možný, že opravdu ty trenéři v té době
to měli prostě takhle naprosto jako perfektně jako srovnaný a ten systém byl opravdu jako, jako vynikající. Asi zřejmě jako za té totality ty sporty opravdu jako byly jako důležitý a myslím si, že se to dělalo prostě jako, jako dobře, nebo aspoň ta atletika, kterou jsem si prošel, tak ta to dělala opravdu jako dobře. Jo, a do dneska z toho žiju. Jo, tu zdravotní tělesnou výchovu, co do nás tam vlastně po každém tréninku do nás vlastně jako tam dostávali, tak já z toho žiju vlastně dodnes a pak jsem navázal samozřejmě při studiu na vysoké škole, že jo, vlastně z toho vlastně tam jakoby ty cviky vycházely, jo, takže jsem z toho rozšířil samozřejmě jako dál, ale ta podstata je jako je stejná a opravdu na té vysoké škole jsem si uvědomil, že prostě to, co jsem si prožil v tom dětství na té atletice, bylo opravdu jako, jako prostě perfektní a tak, jak by to asi v tom sportu mělo vypadat, no. Takže tak, no nic, a když se teda vrátíme potom zpátky do, k tomu studiu, tak atletiku jsem teda opustil, zůstal jsem u toho basketbalu, no a na tom, na té vysoké škole jsem si jako uvědomil, že vlastně asi nebudu tak dobrý v tom basketbale, jo, že opravdu se jako nestanu tím profíkem, jakým bych si jako představoval. Jo, zkoušel jsem vlastně hrát na Spartě, tehda ještě byla jako Sparta basketbalová, jako hrála jako opravdu jako dobře v té nejvyšší lize. Tak jsem se tam jakoby dostal do toho jako týmu, nebo díky spíš Michalu Ježdíkovi, tehda byl trenérem Sparty a já jsem vlastně u něj studoval specializaci basket vlastně na vysoké škole. A hrál jsem normálně do druhou ligu, takže si mě jako, takže jsem ho poprosil, jestli bych si mohl jako účastnit i tréninku a té přípravy tam, což byla další velká škola, protože on byl takový zase vizionář v tom basketbale a hodně věcí přebíral vlastně z Ameriky. Jo, takže zase další vzdělávání v kondici, v letní přípravě, jo, tejpování prostě a tak dále, jo, vůbec jako přístup, jak řídit ten tým, jo, jakoby to musím říct, že zpětně zase jako byla velká škola, zase v trošku jiném světle, no ale tam jsem zjistil, že prostě jsem malej, jo. Ty prostě, jsi malej. Jsem malej, prostě, ač mám prostě přes 190 cm, tak na ty moje posty jsem prostě malej a prostě nedokázal bych se prostě prosadit tak, jak jsem si představoval, no a do toho přišel kickbox a vyzkoušel jsem si první závody a pak jsem si řekl, tak asi tudy vede cesta, tohle prostě chci dělat a úplně se to stalo mojí jako maximální vášní prostě sportovní a skoro ze dne na den jsem prostě přestal s basketbalem a rovnou jsem nastoupil do kickboxu a už jsem žil jenom tím sportem. Takže tak. Takže tak. Někde jsem našel, že máš 17 titulů mistra světa. Myslím si, že tam bylo číslo. Ale asi je to možná pravda. Teďka z hlavy úplně nevím. No. Samozřejmě těch titulů tam je dost, ale víš sám, že těch organizací je prostě celá řada, takže během jednoho roku se samozřejmě můžeš stát prostě několikrát mistrem světa v různých jako organizacích. Ještě já jsem, že ho dělal dva styly, takže se to ještě jako, přesně tak, s point fighting, light contact, takže tím pádem se to dalo jako takhle navyšovat. No nicméně jedno z nich bylo Vako. Jedno z nich bylo Vako, přesně tak. 2003 vlastně v Paříži bylo Vako, což vlastně byl ten asi největší jakoby cíl v mém kickboxerském životě získat titul Vako. Ten byl vždycky vlastně nejprestižnější. Že? I tehda, i když tehda ještě že? VKA v těch přelom roku 2000, začátky let 2000, tak to Vako, VKA, JAXA tehda ještě, že jo, ještě VPKA, dejme tomu, tyhle ty organizace byly docela jako dobrý, jo, tam ty závodníci byly dobrý a to Vako bylo jako o trošku teda jako lepší, nebo mělo lepší tu organizaci. Ale teďka už samozřejmě je to jinak, jo, takže jako pro ty, kteří jsou v našem bojovém sportu nebo v kickboxu jako nově, tak už vlastně jako to Vako je samozřejmě lídr. Ještě jsou samozřejmě světové organizace, které jako fungují, ale to Vako je lídr samozřejmě. No to jo. Takže jsem rád, že se mi to podařilo získat ten titul
No vlastně v tom vaku, v light kontaktu tehda, jsem rád, že vlastně to bylo i v době, kdy to bylo ještě o trošku jako těžší v tom, že jako Česká republika nebyla úplně jako populární jako v kickboxerském prostředí, obzvláště na vaku, jo, takže ale to by bylo asi na hodně dlouhou debatu, proč. Takže jsem rád, že se mi to podařilo i v této jako v uvozovkách politicky složitý době. No. Yes, no, to je jako paráda. Prostě, no. Pro mě jako byla taky největší výzva, ani na placku jsem nikdy nedosáhl. Jednou jsem povedl vyhrát 2 nebo 3 zápasy a stejně jsem byl pod medailí, protože pak jsem nějaký prohrál, protože to byl prostě plný turnaj, kvalitní. Přesně tak, no, přesně tak. To je prostě tak by to mělo být, no. Tak by tak, to mělo být. To je ta světová úroveň, no. Přesně tak, no. Což je na tom amatérském sportu v porovnání s profi podle mě občas taková jako tenkej led, že občas může být amatérský mistr světa nikdo ne tak úplně dobrý, protože pojede na horší organizaci, přijedou málo lidí a stane se to. Na druhou stranu amatérský mistr světa může být strašná sekera, protože prostě má po cestě 4-5 lidí, kteří jsou ty nejlepší ze svých států a pokud přijede Rusko, Srbsko, nevím, tak... Je to tak, no. Já s tebou naprosto souhlasím. Jsou to dva trošku odlišné světy, no. Ten profesionální a amatérský sport a myslím si, že zrovna v dnešní době ta tendence je taková, že se to jako hodně jako rozděluje, jo. Ale já s tím jako moc nesouhlasím, jo, protože si myslím, že ten profesionální sport bez toho amatérského prostě být nemůže, jo. Prostě pokud budou dobrý amatéři, budou dobrý jako profesionálové. Jo? Neříkám, že jednotlivci samozřejmě jako, se občas jako někde nevyloupnou jako vynikající, jako pomalu i bez nějaký jako dlouhý amatérský kariéry, to jako bez diskuze. Ale obecně si myslím, že to, no, že i pro ty profesionální stáje v úzovkách si myslím, že by mělo být vlastně dobrý jako nebo by měl být pro ně velký přínos, že ta amatérská část je prostě dobrá a kvalitní a že jim to vlastně vychová ty vynikající jako závodníky. Rozhodně, no. K tomuhle úplný souhlas. Když se podíváš na, zase pro mě, když jsme jezdil vako, tak největší nebezpečí byly Rusové, Srbové. A ty kluci tam byli, každý rok tam přišel jakoby jiný Rus v mojí váze, který byl vždycky špičkovej. A to znamená, že musel ten z toho minulý roku prohrát s ním, že jo? A všichni měli za sebou 100, 200, 250 zápasů. To, je to tak? No, na to prostě nešáhneme. Přesně tak, no. Tak to už potom se dostáváme k nějaký organizaci vlastně toho sportu tady u nás, no. Takže samozřejmě si myslím, že ty, kdo organizují ty sporty, ty svazy, tak to by měla být vlastně jejich priorita, no. Dokázat tady vytvořit nějaký prostředí nebo umožnit těm závodníkům, aby opravdu... Mohli pravidelně zápasit a zvíjet zkušenosti. Přesně tak, jo. To je prostě... To je ono. Jak jim udělat zázemí tady v Čechách, aby měli dobrý podmínky, tak i potom jezdit prostě na ty turnaje a tam se vyzápasit. No. Zrovna když jsem mluvil o tom Rusku, tak já jsem tam vlastně byl v Rusku na jednom jejich tréninkovém kempu a bylo to někde kousek od Moskvy. A byly tam vlastně, jejich reprezentace byla vlastně složená ze všech těch vlastně složek, ze všech těch kategorií nebo stylů, jo. To znamená, byli tam pointfinteři, byli tam prostě s plnokontakty a všichni dohromady. Bylo to ve velkém jako sportovním centru a prostě jejich přístup byl opravdu jako profesionální. Jo, jako ty týmy, co se o ty závodníky jako starali, tak prostě, jo, řešili prostě každý ráno měření prostě tepový frekvence, prostě, jo, na základě toho poskládání celodenního jako toho tréninkového plánu, jo, měli tam, jo, hodně tam jezdí biatlon, jo, jejich příprava, to bylo v zimě, jsem tam byl tehda, takže oni hodně tam tu vytrvalost řešili biatlonem. Jo, ale všechny ty složky, jo, se tam prolínaly, bylo naprosto jako žádný jako dělení, jo, všichni z plnokontaktu se bavili s polokontaktama naprosto prostě byl to jeden tým a bylo vidět, že opravdu ta podpora těch závodníků je tam velká, ale samozřejmě čím to je, no, protože tam je obrovská konkurence, je to velká země, byly tam prostě ze všech koutů Ruska,
A všichni je tam svezli prostě několikrát do roka na jedno místo, tam udělali kontrolní prostě tréninky ze vším všudy a takhle se to dělá prostě, no. Yep. Takže, no jasně, no. Ideální start, ideální scénář. Přesně tak a tak se to dělá, si myslím, nejenom samozřejmě v Rusku, ale v těch zemích, kde to mají prostě dobře zvládnutý tu organizaci toho sportu, tak je to znát, že mají velký, prostě dobrý týmy, jo, to, že jako jednotlivci budou všude, jo, to je jasný, prostě vynikající talenti, ty se rodí prostě čas od času všude a nepotřebuje na to nikdo systém, ale ty velký týmy, prostě připravený desítky závodníků, který mají prostě vysokou úroveň, to si myslím, že je známka toho, že ten systém je tam funkční, jo, takže tak, no. Vřelená práce dlouhodobě s nima prostě, no. Přesně tak, je potřeba opravdu, aby ty trenéři prostě nějakým způsobem fungovali, měli nějaký jako vzdělání, zkušenost a pracovali jako v týmech, jo. Jako myslím si, že jeden trenér jako není jako pán Bůh, jo. Myslím si, že opravdu základ toho fungování toho systému je v nějakých jako týmech. Nemůžeš obsáhnout úplně všechno na tak vysoký úrovni a i kdyby, tak se postaráš o jednoho člověka, protože se o něj musí starat pořád, že? Ale přesně tak, jo. Nehledě na to si myslím, že jo, ty možnosti dneska, jo, kouknout se do světa internetu, jo, podívat se vlastně na ty všechny možnosti, co tam jsou, kdo jak trénuje, jaký jsou dneska prostě ty vědecké možnosti, už nejenom pro ty olympijské sporty, ale vlastně pro všechny sporty, tak prostě tam je ta cesta jako jasná, jo. I co je ještě, jako si myslím, důležitý je i dbát na to zdraví, jo. Protože i ten tým potom těch trenérů, popřípadně nějakých kondičních trenérů a fyzioterapeutů a tak dále, tam si myslím, že je potom zásadní to, aby ten sportovec se prostě nezranil často, jo. A tím pádem může víc trénovat, jo. Takže jako Ne, že by to bylo o tom, aby jsme byli pořád jenom zdraví, ale aby jsme mohli trénovat, že jo. A to si myslím, že tady ta stránka se pořád trošku jako ještě v tom tady našem prostředí jako je malinko zanedbávaná. Jo, prostě potřebuje trošku není tu mentalitu bojových sportů, protože jo, tak jasně. Trošku to může souviset, ale souhlasím, že starat se o sebe je hrozně potřeba, vidím to na sobě, no. Ne, tak jasně, jo, čím jsme starší, tak tím samozřejmě, a jsme v tom sportu, ať už ne teda v tom jako výkonnostním úplně, ale, nebo v tom vrcholovém, ale jako je to potřeba, jako upřímně, jako já, kdybych necvičil téměř každý den, jo, tak bych se asi rozpadl. No vlastně to vypadl na měsíc, jak se nám narodil malý, a to je zlo. Je to zlo, takže a to já jsem měl ještě kliku třeba, že jsem nebyl jako nějak jako dlouhodobě významně jako zraněný, jo. Ale jako vracet se prostě jako zpátky po tom zranění jako do toho výkonu je opravdu těžký. Proto si myslím, že ta prevence dává smysl. Jo, opravdu, teď jsem třeba shodou okolností nedávno mluvil s jednou fyzioterapeutkou, která má na starosti nějaký speciální jednotky vojenský. No a ta mi říkala, že asi drtivá většina těch jako vojáků mají problémy s plotínkama díky jako leh 7. Jo, protože samozřejmě, když uděláte jakoby pár desítek leh 7, tak se samozřejmě nestane, ale když jich děláte prostě stovky, tisíce a dřete to prostě na maximum, no tak se to někde projeví. Jo. Takže tadyhle jsem akorát vybral tenhle ten příklad, jo, že zrovna jako jo, to takový ten klasický old school, ale přesně tak, jo, jako takže kdy i vlastně to dření na maximum jako je kontraproduktivní, jo. Takže ano, pojďme dřít, ale jako ve správném jako směru, jo. A to si myslím, že je potřeba, to si myslím, že neobsáhne asi jako jeden trenér, jo, aby opravdu uměl prostě byl vynikající kickboxerský prostě trenér, byl vynikající kondiční trenér, byl vynikající prostě trenér prostě regenerační. Jakoby prostě, vynikající, jo. Ve všem asi ne, ale myslím, že nějaký přesah by si měl minimálně, aby se neubližoval tím, co po nich chceš. No tak to 100%. Myslím si, že to by měly sloužit, v tom by měly prostě sloužit nějaký ty školení těch trenérů, který by tam vlastně měli ten směr nějakým způsobem jako nastartovat. Jo? A to si myslím, že je zásadní. A myslím si, že i ten stát postupně to trošku jako
začíná jako chápat a nutí vlastně ty svazy k tomu, aby ty svoje trenéry vzdělávali a jsou na to potom nastaveny nějaký samozřejmě dotace. Jo. Takže jako tomuhle slomu já určitě fandím a když se budeme bavit o nějakém potom organizaci v tom svazu, tak potom je ta komunikace s těma trenérama jako jednodušší, i s těma závodníkama daleko jednodušší, když rozumí tomu, vlastně jakou Jasně. cestou se dá. Víš, čím si prošli, víš, co po ní můžeš chtít vědět, obavit to, o čem se mluví. Přesně tak, no. Přesně tak, no. Jsem pomáhal s letní přípravou nějakým hokejistům, nějakého opakovaně. A když jsme byli poprvé, což je jako dlouho zpátky, tak samozřejmě hokejistí zkrácený, to je úplně v hajzlu. Ale oni taky měnili ten systém během té doby a ty, co jsem měl naposled, pár let potom, stejně starý, tak byli úplně jako v jiné formě ty sportovci. Takže jako ten vliv to má fakt velikánský, když se tomu prostě věnují. Souhlasím naprosto. Jo, já jsem vlastně v minulosti taky měl tuhle zkušenost, shodou okolností jsme měli kdysi dávno tělocvičnu vlastně v Holešovicích, kde hrála Sparta. Jo, takže jsem tam i párkrát měl trénink vlastně s mladýma hokejistama, Sparťanama. Už je to teda nějakou dobu, ale už tehda oni tam právě už měli ty kondiční i trenérky, prostě, který tam s nima trénovali už jako správně, protože samozřejmě doba, kdy do toho sportu proudili obrovské množství dětí, jo, a vlastně ty sporty si mohli vybírat opravdu jenom ty nejsilnější a vlastně mohli v úzovkách trošku kašlat na tuhle tu část, tu zdravotní, jsou už jako dávno pryč, jo. Takže jako nám stejně nic jiného nezbývá, jo, jako že by nám tady pršeli talenti jako z nebe a chtěli prostě dřít a my vlastně jsme jenom si vybírali prostě ty nejsilnější, který ještě dřepujou po tréninkách stovky, tisíce dřepů jako Jágr prostě, tak to už jako je minulost a myslím si, že se tomu musíme přizpůsobit a jít trošku jinak. No. Takže spíš zaujmout, řeknu teda v tuto chvíli rodiče, aby přivedli svoje děti na základě toho, že jsme schopni se o ně postarat, vybudovat z nich kvalitní sportovci, kteří zůstanou zdraví. To určitě je jedna část, kež by to bylo tak jednoduchý. Kež by to bylo, ježišmarja, kež by to bylo tak jednoduchý. Jo. Jako, no nevím, no, myslím si, že v tomhle tom, ty trenéři, nebo vůbec ta rodina těch bojových sportů ještě, já si myslím, že to máme ještě kus cesty před sebou, jo, protože jako... Myslíš, že kvůli tomu, jak nás furt veřejnost vidí primárně jako bojový sporty? Myslím si, že taky. Ale i ten přístup těch trenérů přece jenom je pořád takový, jako že se prostě musí makat a dřít a jako... Já s tím samozřejmě souhlasím, pane bože, já s tím souhlasím, jo, jako opravdu pořádně si zatrénovat, jo, makat prostě za hranice pomalu svých možností něco dosáhnout, to je bez diskuze, no, ale teď je otázka, jestli ta mládež má stejný jakoby myšlenky jako my, jako který, pro který to bylo prostě automaticky, jo. A jde o to se tomu jako přizpůsobit, no. Takže, a nebo jestli ty mladý zaujmeme tím, že budeme trénovat někde prostě v nějaký zaplivaný jako tělocvičně, kde je jeden pytel prostě a jo, tím nic proti zaplivaným tělocvičnám, jo, zase, jo, má to své samozřejmě kouzlo, ale je, pojďme konkurovat, musíme konkurovat ostatním sportům, jo, takže jako, myslím si, že ta otázka je taková jako hodně obsáhlá a upřímně jako já taky nemám nějaký jako jasný recept, jo, taky vlastně pořád jako hledám ty možnosti, jak zaujmout ty děti, jo, prostě je, myslím si, že je velmi osvěžující se občas pobavit i s jinýma sportama nebo s kolegama z jiných sportů a zjistit, že mají úplně stejný problém jako my. Jo, protože kolikrát člověk žije jenom v té bojové bublině a říkají si, jo, tak ty mají tamhle prostě nějakýho borce v televizi a tohle, tamhle to. No mají samozřejmě, je to určitě velký plus, jo, v těch médiích, prostě když ten sport je a mají tam ty vzory, ke kterým se upíná. To je jako bez diskuze, jo. Ale oni prostě ty mladí jako nechtějí moc jako jít a jako cílevědomě za nějakým jako úspěchem. Jako oni si to vyzkoušejí, jo, prostě mají to jakoby pro zábavu, když je to baví, super, ale jako to, aby je motivovalo, že se dostanou za hranice někam, prostě do ciziny, nebo že
tak dneska se do cizí nedostane každý za pár korun, že jo? To už není ten bonus. Přesně tak, no, pokud nebude tady ta šílená situace. Dobrý, samozřejmě. To je věc jiná, ano. Ale máš pravdu, je to tak, prostě jo, ta motivace, musíme hledat ty motivace prostě jinde, no. Na druhou stranu, když si vzpomínám na sebe na karate, tak nás začalo chodit parta kluků, postupně všichni odpadávali, pak jsem zůstal já z té staré party. Jasně, no. A takhle prostě je to už jako roky, kdy těch lidí jako přišlo strašně moc, ale vlastně jakoby nevydrželo, nebo nezůstali u toho tak dlouho, což každý má svou cestu, to je v pohodě. Jasně, no. Ale že možná je to dneska úplně stejný, akorát prostě taky jich přijde jako víc. Určitě. Vlastně, jestli jako aspoň někdo zůstane, no. Určitě je to stejný, si myslím, že jakoby, když, myslím si, že když budeme dělat jakoby maximum pro to, třeba tu mládež udržet u toho sportu, tak stejně v tom teenagerském věku prostě velká část těch odpadne. Jo. Další věc je ta, že jak jsi říkal, je tam parta kluků, ale jsme individuální sport, jo. Takže jako si myslím, že máme malinko nevýhodu oproti těm kolektivním sportům, jo. Protože ty kolektivní sporty opravdu musí trénovat spolu, musí závodit spolu, jo. Hrajou v tom týmu, jo. Takže jako ten tlak na to, aby ten tým se držel jakoby pohromadě, je úplně jiný než u nás. Jo, takže jako to je, v tomhle tom si myslím, že to máme jako těžší. Jo. Že prostě ten tým prostě udržet a motivovat, jako to musíme každýho zvlášť, jo, a každý má trošku jako... Jasně, jiný motivační schéma. Přesně tak, je to tak, no. Je to tak. No, takže, když jsem nedávno byl na přednášce jednoho dětského psychologa Milana Studničky, jo. Mimochodem s ním jsem studoval na fakultě, on byl o pár let vejš než já. A ten měl jakoby velice zajímavý pohled na to, jak vlastně přemýšlej holky, jak přemýšlej kluci, jakým způsobem by se mělo vlastně s nima pracovat vlastně jako trošku jinak, jo. Jako měl docela takový jako, ne úplně kontroverzní pohled, ale takový jako, prostě mělo to jako jasný směr, že prostě kluci to vidějí takhle, holky to vidějí takhle, ale určitě, když se nad tím člověk zamyslí, tak má to něco do sebe. Jo, je potřeba opravdu zapřemýšlet o tom, jak chválit ty děti, jo, jakou formu. A vypíchnu by si něco z té přednášky, co tě zaujalo, mezi ta rozdíl mezi holkou a klukem třeba v tom tréninku nebo v tom přístupu k ní? Zaujalo mě opravdu to, že on třeba i říkal, ať si ty kluci třeba opravdu vyřešejí ty problémy mezi sebou jako sami, že třeba ať se klidně jako poperou mezi sebou, ať si tam najdou jako prostě tu hierarchii mezi sebou, jo. Třeba i, takže to jsou kluci, to bylo docela jako zajímavý, jako že opravdu, jako ne, že všechno brzdit a ať si tam prostě najdou tu hierarchii mezi sebou. Ale samozřejmě, až když to potom skončí, tak samozřejmě, ať si podají ruce, prostě, to je jasný, jo. Ale prostě, ať ten konflikt vlastně, ať se trošičku vyhrotí, jo, že to je potřeba. No a u těch holek třeba, že opravdu třeba, jakoby nechválit třeba především, jo, v té skupině, že ty holky to berou prostě jako, že to je kontraproduktivní, jak pro tu, která je chválená, tak i pro ty ostatní, který nejsou, jo. Jo, takže, na tom asi něco bude. Takže určitě na tom něco bude a když si vezmu ty svoje zkušenosti trenérský, tak když se nad tím jako zamyslím, tak opravdu jako je to tak, jo, je to tak. A když tadyhle ty střípky si člověk tak nějak jako pak jakoby poskládá, myslím si, že mu to určitě ulehčí práci. Jo, zjednoduší mu tu práci. Já kolikrát jsem si říkal, jak je možný tohle, jak je možný tamhle, prostě jak to, že to mi tohle nefunguje. No a po čase se člověk dozví něco zajímavého a řekne si jo, tak aha, takže takhle. Jo, to je dobrý bod tohle. Takže ne, myslím si, že je potřeba mít pořád jako otevřený oči a jakoby poslouchat. Mě hrozně baví chodit na ty různý semináře, na různý přednášky, kde se setkávají ty sporty. To o tom si posledně mluvil nějaký jako mezisportovní vlastně. Přesně tak. Je to vlastně Český olympijský výbor vlastně pořádá takový speciální přednášky, jsou to dialogy a sportovní konference mezinárodní, které se jmenují Mosty. A tam právě přednášejí velmi zajímavý lidi. Jo. Přednášejí právě jak sportovci, přednáší tam jak trenéři, přednáší tam manažeři, jo, a všichni tyhle dohromady tam prostě říkají ty svoje
prostě poznatky a své zkušenosti. A je to opravdu jako, je to jako velmi zajímavý a velmi obohacující. No, třeba musím říct, že co mě zaujala naposledy přednáška byla od hlavního metodika vlastně belgického fotbalu. A to prostě jako ten, když tam vysvětoval, bylo to Belgie, jo, myslím si, že Belgie je teďka snad jako v žebříčku FIFA na kde snad první dokonce, jo, v nějakým celosvětovém prostě srovnání. Jo, tak on vlastně tam vysvětloval ten systém vlastně toho, jak trénujou od těch malých dětí, jo, až vlastně po ty dospělí. A on říkal, že jenom, on je učitel. Jo, on je prostě učitel. Vzděláním je učitel. Takže on říkal, že jenom vlastně používá prostě teorii učení prostě k tomu, jenom to převádí do té sportovní prostě problematiky a že je to samozřejmě jakoby běh na dlouhou trať, říkal, ale že se jim podařilo, že ten svaz takhle ovlivnil vlastně jakoby všechny kluby, který jako tam má, že snad jako jeden nebo dva prostě se tomu trošku jakoby bránějí nebo bránili, ale že ten systém je podobný, jo, a tím pádem ty děti vlastně, když přestupují z různých klubů mezi sebou, tak jakoby najíždějí podobný systém. Yes. Jo, všechno je to vlastně podobný a nemají problém se začlenit prostě do těch týmů. Jo. Mají tam dokonce i systém, že je tam samozřejmě ta nejvyšší výkonnostní úroveň, ale paralelně jde i prostě nižší výkonnostní úroveň, že ty děti nechávají v tom sportu, i když nejsou třeba dobrý ty děti, ale baví je to. No tak mají tam týmy pro ně, jo, že automaticky nevyřadí někam prostě mimo, jo. A třeba mě, jako zase, co mě nejvíc zaujalo, je to, že tu nejmenší kategorii těch dětí trénujou pouze ženy. Pouze ženy, prostě neexistuje, že tam bude trénovat prostě chlap, protože chlapy prostě ten mají prostě tah na ten výkon a nechávají se prostě zbytečně ovlivnit moc. Zbytečně moc, ale ty ženy ne, protože prostě oni je tam prostě, se o ně starají, vychovávají je tam a mají ten systém založený vlastně pro ty nejmenší tak, že oni si tam vlastně hrajou, jo, oni tam neřeší žádný taktický prostě varianty, ale prostě hrajou si tam jeden na jednoho, kopou tam prostě do balónu, jo, a všichni chtějí dát gól, všichni chtějí kopat, tak hrajou prostě pomalu jeden na jednoho, takže oni mají naučený, jak mají postavit prostě hřiště a jenom na ně dávají pozor a všichni hrajou. Jo, tak samozřejmě je to zjednodušeně řečeno, jo, takže on to tam vysvětloval opravdu jako perfektně a to mě prostě opravdu mě to zaujalo. A říkal, že byly samozřejmě nějaký, já nevím, 30. v žebříčku nebo 20. už to už si nepamatuju, no a po prostě 10 letech se dostali prostě na první místo. To a je jako ještě tam bylo něco ve smyslu jako že v tom třeba školním věku, když ty kluci třeba ještě nevyrostou, nebo prostě nejsou tak silní, že přece jenom tam ty rozdíly toho biologického kalendářního věku prostě v tom teenagerském raném věku jsou prostě obrovský, tak prostě mají tam i systém, že když ještě jsou ty kluci nejsou schopní se prosadit prostě v té své kategorii, když ty ostatní jim prostě vyrostou a zesílí prostě dřív, no tak je nehandicapujou prostě tím, že je nevyřadějí, že prostě jenom zase mají nějakou odbočku a pak se vrátí do toho týmu, až zase jako vyspějou, jo. Takže si uvědomují všechny prostě přesně ty tak. Věci po cestě. Přesně tak, jo, což je prostě, jo, je to prostě velmi zajímavý, je to velmi inspirativní a když potom, jo, tam potom vypráví třeba kondiční trenér francouzského rugbyového týmu, jakým způsobem mají nastavený kondiční program, jakým způsobem sledují ty hráče prostě na tom tréninku, na těch zápasech, tak občas člověk jako zapláče, že jako jsme tady opravdu na jako... Pískovišti. Na pískovišti, přesně. Přesně tak. Jo. Já teda nejsem úplně fotbalový člověk, to se přiznám. Jasně. Ale Belgie asi není úplně jako typická fotbalová země. No, jako... tak tradici tam asi jakoby mají, jo. Já taky samozřejmě v tom úplně jako nejsem, ale
samozřejmě jako vždycky jsou na těch vrcholných soutěžích. Jako, A jakože, proč jsem to říkal, že jim to trvalo 10 let, že to je potřeba vidět ten horizont, který prostě není krátký. No. Přesně tak. Přesně tak, jo. To je, je to vždycky běh na dlouhou tráť a jo, on i říkal, že tam nejdůležitější, aby v tom svazu byli prostě lidi osvícený, který ten svaz řídějí a byli schopní nějakou tuhle tu koncepci jako přijmout i prostě na základě toho, nebo i že se jim to zdá, jo, velmi kontroverzní, jo. Ale jako tak, tak to prostě jako je, ty vizionáři je potřeba, aby byli jako všude a je potřeba se koukat do budoucna. A je potřeba samozřejmě mít nějaký prostředky a nějaký možnosti to opravdu jako v tom sportu prostě jako nějak změnit, no. Takže tak, jo. Takže jenom říkám, že opravdu ty zkušenosti z těch jiných sportů, poslechnout si občas problémy a úspěchy v těch jiných sportech je velmi inspirativní a krásně se to dá jako propojit, no. Já si myslím, že i v dnešní době jako kluci, co zápasejí v těch oktagonech a tak dále, že určitě některý taky vycházejí z jiných sportů, taky prostě to nejsou jenom bojovkáři, jo, a určitě ta všeobecná příprava, kterou oni dostali v těch sportech jako v tom dětství, jako na tom to mají jako postavený. Já si říkám, že když mi přijde na trénink bývalý hokejista, že to je jako jeden z nejlepších materiálů pro zápasníka, jaký můžu mít, protože má za sebou přesně nějaký systém, který je široký a funguje. No. Jako je to tak, no. Takže ta všestrannost, myslím, prostě tam chybí, no. Že si myslím, že ten tlak na ten výkon v těch sportech, prostě v těch mládežnických je prostě jako zbytečně asi jako... Když jsme to, jak si koukáš na soutěžení dětí a hodnocení dětí v rámci nějakého věku, řeknu třeba do 10, do 15? No tak to je jako velmi dobrá otázka. No. Myslím si, že je to dobře, že ty děti závodějí, mm-hmm. Jo, že mají aspoň nějaký cíl, ale už je potřeba, aby ten tlak na ten výsledek prostě nebyl tak velký, jo. Když to vezmu jako k nám, třeba do svazu, my jsme se před lety rozhodli vlastně zapojit na závody vlastně takovou jako úplovou hru, vlastně spinovou jenom tyčku, jestli tam ty děti hrajou, je to vlastně, teď jsme to udělali, že to je od 6 do 9 let. A je to prostě jako hra, dobře, máš tam jakoby vítěze a poraženýho, ale je to prostě jako, je to hra a hrozně to přitáhlo vlastně do toho našeho sportu spoustu vlastně malých dětí, jo. Takže jo, myslím, že ta hra se dá hrát ve všech věkových kategoriích, jo. Když jí dáš i dospělým, tak je to prostě. Je to prostě přesně tak, je to sranda, je to náročný, jo. Jo. Je to fakt jako náročný, je to prostě rychlost, výbušnost, prostě všechno dohromady a samozřejmě ještě je tam další věc, jo, jako ty nemůžeš být úplně jako férovej v tom rozhodování, to se nedá, to je prostě tak něco neuchopitelného, rychlého, ale to si myslím, že je součástí té hry. Jasně. Jo, prostě, no tady tě to hrá, jo, tak jako hold, prostě někdy vyhraju, někdy prohraju a je to zase příprava prostě na to. Když tam tenhle mindset si zvyknu jako malý, tak jasně. Jo, přesně tak, ale je to na nás, na těch trenérech si myslím a na těch rodičích, aby oni nedávali ten důraz jako na to, že prostě musíš jako vyhrát, prostě, jo, jako to si myslím, že tam je jako panej jako pes, jinak si myslím, že proč by se neměli jako utkávat si, hrát si vlastně, tím někdo prostě jako musí vyhrát, někdo prohrát. Jako za mě taky, já si myslím, že soutěž je dobrý motivátor, když se ti nějakou dobu nedaří, tak je to jakoby nepříjemný, ale pak je to jenom o tom, tomu nedávat takovou váhu. Přesně tak. Myslím, ale mně přijde, že i spousta rodičů třeba to je schopná akceptovat, tím dítem to nepředhazovat, nevyčítat, nic takového. A ty děti stejně se jako cítí blbě kvůli tomu, že máme za tu dobu, kterou máme, vidíš všude jenom ty šampiony. Těch je všude plno, prostě, ať se bavíme o sportu, o hudbě, vidíš ty nej. A pod tím není nic, kdo je druhý, prostě není. Že? Na druhou stranu zhrávat medaily za účast je taky špatně. No jo, no, prostě je potřeba se s tou dobou nějak prokopat a jako přijmout to tak, jak to je, no. Jako uvidíme, jako z mýho pohledu je nejdůležitější dostat do toho sportu co nejvíc těch dětí, jo. Protože zase, jo, když máš ten malý vzorek těch dětí, tak je jako těžko něco hodnotit, jo. Takže já si myslím, že když vezmeme v klubu, že
mám prostě spoustu dětí a těch pár dětí z toho klubu, který chtějí si zasoutěžit, si zasoutěžej a ty ostatní si to hrajou v tom klubu, no tak jako proč ne? Jo, zase. Jo, protože jako všichni přece nemusí soutěžit, ale důležitý je, aby chodili trénovat, že? Aby je bavil ten sport a někdo si chce závodit, někdo tu ambici v sobě má, no tak ať si to zkusí, že jo, ať tu emoci tam prostě jako získá. A když ne, no tak nevadí, tak třeba přijde pozdějiš, jo. A myslím si, že je dobrý právě, že, nebo myslím si, že je jakoby prýmá, že ten kickbox je takhle pestrý, jo. Je pravda, že tam máš tu škálu strašně širokou. To jako... Přesně tak. A myslím si, jako, že ty rodiče obecně jsou na ty děti jako by čím dál tím opatrnější. Takže to, že tam máme spoustu chráničů, ty disciplíny vlastně nejsou plnokontaktní vlastně pro ty děti, tak já věřím tomu, že to je prostě velká přidaná hodnota prostě pro nás, jo. Jako za mě polokontakt, já jsem na něm začínal a vím, že kdybych začal na plnokontaktu, tak bych to asi nechal. Já kdybych tam neměl ten polokontakt předtím, tak asi bych se neprokousal k tomu polokontaktu prostě. Takže za mě je to věc, která je na místě naprosto. Já jsem rád, že to vlastně říkáš. Já sám vlastně kolikrát vedu debaty i sám se sebou, jo. Protože jak jsem začal později, jo, a začal jsem v těch polokontaktních disciplínách, tak taky si říkám, jako kdybych třeba začal dřív, že bych k těm plnokontaktům třeba došel časem. Jo, ale já jsem o těch teda taky přemýšlel, ale už prostě to bylo prostě později a přece jenom ten život se potom jakoby posouvá jakoby někam jinam, takže jsem u těch polokontaktů zůstal, protože prostě dá se potom jakoby to tělo netrpí, že jo, tolik a člověk se pak může soustředit ještě na jakoby něco jiného, ale kdybych třeba začal dřív, no, těžko A třeba mám kluky, kteří mi přijdou teďko, protože máme MMA u nás, přijdou kluci a oni jsou schopni jako hned jít do tvrdého zápasu po nějaký době tréninku a nemají s tím problém. Já bych tohle nedokázal, když jsem byl v jejich věku. Jo, já jsem prostě potřeboval tenhle ten mezistupeň. Já s tím souhlasím to, naprosto že, taky. To, že tam jako existuje, není zase pro někoho to je, pro někoho to není, ale to, že to tam je super. Přesně tak, jo. To, že máš tu možnost té volby, si myslím, je dobrý. Jo. A jako upřímně na té vrcholové úrovni, ať už se jedná o jakýkoliv prostě styl, jo, tak si myslím, že ta příprava je prostě stejná, musí člověk makat tak jako tak. Ano, máš tam pravidla, že jo, který ti nějak definují vlastně tu tvoji disciplínu a prostě myslím si, že na té vrcholové úrovni jsou ty sporty prostě, nebo ty styly hezky všechny. Jo, to rozhodně. A hlavně se to fakt dá kombinovat, jo. Já si myslím, že to je pořád takový jako, že se s tím tady taky u nás jakoby v Čechách hodně jako se s tím jakoby taky moc jakoby nesrovnává, ale já bych to opravdu viděl jako celek, aby se to prostě dalo kombinovat. Opravdu, jak říkáš ty, vlastně začátku ty polokontaktní disciplíny v tom dětském věku a potom, ať si každý prostě jakoby vybere. A jsou samozřejmě jednotlivci, kteří se chtějí hnedka prostě, jo, tvrdě prát. No tak proč ne, že jo? Je jako v pořádku prostě, jo. Jedině dobře, že jo. Jedině dobře, jo. Takže tak, no, takže já mám na to názor stejně jako ty. Nedávno jsem doma našel, uklízel jsem bordel, plakátek Kosa Gymu, když se zakládal, jsem zakládal klub tak nějak jako plus minus ve stejném roce po sobě. A dole byly 4 malé fotečky a jedna byla můj axkick nějaký. Je to fotka asi 2 cm vysoká, ale vím, že jsem to já pamatuju, ty kaloty a tričko. Mě to hrozně pobavilo. To znamená, že fungujete tak nějakých jako 17 let třeba. No, myslím 16, si, že od 17. roku 2002, myslím, že jsme jako zahájili nějaké fungování. Ještě tehdy, že Pavel Dvořčík ještě ved nějaký klub tehdy v Ostivaři, že jo? Ale pak jako Kosačím jsme založili prostě asi 2002. Přelom, myslím, 2002, 2003, no. No je to už jako dlouho, no. Je to už dlouho a jako jsem rád, že to pořád jako pokračuje, ale opravdu ten svět se prostě změnil, no, ten svět se změnil a ale já si myslím, že ten kickbox tady pořád prostě to místo má, věřím tomu, že oslovit prostě ty lidi můžem, ty mladí taky můžem a že když to budeme prostě dělat dobře, že k nám prostě budou chodit a
Ale ten sport prostě musí být funkční, no. Musí být prostě dobrý trénink, dobrý závody, dobrá organizace toho sportu, aby se opravdu dalo to posouvat prostě až na tu nejvyšší úroveň a potom přestup k profesionálům, no, tak teď to je to nejmenší prostě, jo. A jako samozřejmě teďka to vede, že jo, MMA, že jo, všechno, že jo, ta mediální pozornost je jako upřená na ně, ale myslím si, že to určitě k tomu i tady u nás dojdeme, že ta všestrannost těch zápasníků v tom MMA prostě bude vyhrávat, jo. Věřím tomu, že k tomu jako dojde. Jo, že... Jsi sledoval přes léto proběh projekt Octagon Underground, což byl takový pravidla něco jako jeval shootboxing, takže postoj plus házení a tam končí a zvedá se. A bylo docela zajímavý tam vidět ty postojáři, kteří do toho naskočili, protože je to samozřejmě snažší vstup než do plného MMA a spousta jako moc hezkých zápasů. Já si myslím, že ten postoj se bude prostě vždycky líbit a je to daleko, si myslím, srozumitelnější i pro toho lajka, když je tam jakoby prostě nějaký pohyb, nějaký hezký údery, kopy, kombinace, tak je to určitě pro ně daleko jako lepší, než když se tam kluci, že jo, válejí jako po zemi. Nic proti tomu, je to samozřejmě, má to svoje kouzlo a je to obrovsky náročná disciplína, samozřejmě ten zápas, jo, to jako bez, nebo to jiu-jitsu, to bez diskuze prostě, jo, ale určitě je pro to oko diváka prostě lepší ten stand-up fight a myslím si, že čím tam budou ty kluci všestrannější, tím to bude prostě lepší, jako pro všechny, si myslím. Nedávno jsme se bavili spolu Karate Combat League, nebo World Fighting League, co bývaly tyhle věci ve státech. Protože když vezmeš MMA, dobrý, jedna sféra, tajské boxka jednička, jakoby jasně, druhá sféra, jasně. A tohle je taková ta plocha mezi, něco mezi full kontaktem, low kickem, lightem, semáčem, prostě ten střed, který je vlastně jenom v kickboxu, tak z toho byly tyhle ty profi promotiony, nebo jak bych tomu řekl. Co na to říkáš, na ten World Combat League? Já si myslím, že to je velmi zajímavý. Jo? Já jsem toho jakoby příznivcem, protože přece jenom jako je tam důraz na to, aby ty zápasy byly, že jo, efektní, že jo, hezky, jako, aby vypadaly dobře. Upřímně samozřejmě nestudoval jsem to jako úplně, vím o tom, že to prostě probíhá, samozřejmě jsem sledoval v minulosti tu World Combat League, že jo, to bylo docela jako zajímavý projekt v Americe, který běžel, dokonce se to chtělo i uchytit jako v Evropě, dokonce tady i proběhly nějaký modelový prostě závody, nebo jaký pilotní prostě pokusy. Já jsem dokonce byl na jeden pozvaný tehdy do Manchesteru, takže jsme se tam oni pokoušeli prodat jako do televize. Prohrál jsem tam tu pyramidu v semifinále s Michaelem Pagem, prostě v obod, jo. Takže... Počkej, ale Michael Page, zase pro lidi, teda, který sledují MMA, tak Michael Venom Page je poměrně velká sekera v rámci MMA a vychází z point fightingu, že jo? Přesně tak, jo, on vlastně, on si prošel všema stylama, já jsem ho viděl zápasit, já jsem ho viděl i na formách, on měl formu, na hudební formu, jo, prošel si všechny styly. Jeden čas jsme se jako na těch závodech kamarádili docela dost, protože jsme spolu jakoby párkrát zápasili. Je to herec, jo? Je to prostě showman jako, jo, obrovský, ale je to prostě fajn, rozumný, prostě inteligentní, no, fajn kluk, jo? Takže já jsem s ním hovořil prostě mnohokrát prostě o závodech, o tréninku a tak dále, takže já mu teda hrozně fandím. A on opravdu je teda velmi talentovaný, jo? Jako jeho pohybový prostě jako fond je prostě jako fantastický a on tu show, on si to prostě může dovolit. Jo, jako prostě jeho načasování, jeho pohyb, jeho technika je prostě jako vynikající, jo, jako myslím si, že já doufám, že se mu bude dařit a doufám to, že to, co nazbíral prostě v tom amatérském prostředí, v tom našem sportu, tak věřím, že to prodá prostě ještě
ještě víc a že tím bude motivovat prostě jako další závodníky podobného jako typu. Jako už teď má několik takových fakt jako highlightových věcí prostě v rámci toho MMA, který nikdo jiný nepředvedl nikdy. Můžeme se bavit o úrovni jeho soupeřů a jasně, bavit, jasně. Ale zkus tohle to udat na kohokoliv, za mě. Ne, to prostě jako přesně, neskutečný. Jako přesně tak, no. Já si myslím, že on je zrovna produkt toho, o čem jsme se tady bavili na začátku, jo. Prostě prošel si polokontaktní disciplíny a pak prostě, on teda pak rovnou teda skočil, nejsem si jistý, jestli má nějaký amatérský jako plnokontaktní zápasy, to si nemyslím, že má, nevím, abych pravdu řekl, takhle zase dokonale ho neznám, ale no, on vždycky říkal, že chtěl prostě zkusit profi box, prostě, nebo prostě opravdu jako, že šel prostě za tím, protože samozřejmě i ty motivace jsou samozřejmě, že jo, peníze, že jo, sláva, to je jasný, že jo, ale prostě dotáh to na vrchol v těch amatérech velmi vlastně brzy, jo, no tak pak je přirozený prostě přechod jako dál, jo, a to MMA je byla prostě jako naprosto jako jasná volba. A škoda, že z mýho pohledu trošku podcenil toho soupeře, s kterým prohrál, no. Nedá se nic dělat, no. Se dá dělat, nebo spíš udělal chybu, no. Která a tak se... to k tomu patří, je to zápasení, jeden vyhraje, jeden prohraje, to... Přesně, tak to je vždycky. Přesně tak, jo, takže o tom žádná a myslím si, že by mohl mít zase za chvilku nějaký zápas, tuším. Já si myslím, že ano. Něco zase probíhá tam, takže já mu určitě fandím a doufám, že se mu bude dařit a že se s ním ještě někde potkám. Yes. Jako, protože pobavit se s ním bylo vždycky velmi příjemný zpestření jako závodu, no. A já jsem teda přerušil u té kvalifikace v Manchesteru. Ano, přesně tak, jo, takže i se to snažilo prostě tehda v minulosti, já už nevím, jestli to bylo 2010 tudy, já už nevím, kdy jsem tam byl, tak se to snažilo prostě prodat jako i do Evropy, že by to bylo něco podobného, ale prostě nepodařilo se to. Jo. Pak i v Americe to vlastně nějakým způsobem skončilo, že jo, po pár letech, ale bylo to určitě zajímavé, byl tam, že jo, koncept nějakých týmů, bylo to zase jiný prostě zápasiště, jo, bylo to určitě zajímavý a uvidíme, jak se jim bude dařit teď, jo, teďka myslím, že nějaký 2-3 projekty jsou teďka nějaký živý, jo, i point fighting prostě v plnokontaktní je teďka někde po síti, jakoby běží tenhle koncept. Takže já jim fandím, no, ale samozřejmě jako dostat se jako do mediálního výsluní, to je teda, si myslím, to bude teda ohromná práce. To a asi ono. Ta konkurence je neskutečná. Ta konkurence je neskutečná, samozřejmě to UFC, že jo, to je. Na druhou stranu UFC, co se jim teda povedlo, že v rámci pandemie oni byli jediný sport, který jako pokračoval živě. Za strašných podmínek a nákladů asi, ale byly to jediné, co jako se hrálo živě, nebo ještě hraje. No, to se jako ten, komoudlo před nima. Ne, to 100%, jo, to 100%, no. Takže, ale samozřejmě my jsme kickboxeři, takže kdyby nějaký víc kickboxerský prostě nějaký projekt profesionální jako vyšel, tak by to bylo pro nás dobrý, no. Jako, určitě potřebujeme, já myslím, že kickbox prostě potřebuje prostě vzory. No, potřebujeme prostě vzory. Potřebovali bychom nějaký prostě zajímavý koncept na závody, prostě i tady sem k nám do Čech, aby prostě se na to přišli prostě diváci, nebo aby jsme to mohli dát prostě do televize, že by to mohlo být prostě... To už pár let nebylo. No, no prostě fakt jako pěkný. No, jako zajímavý, pěkný a i prostě po té sportovní stránce prostě opravdu kvalitní. No. No, tak je to na nás, aby jsme prostě, zase tak starý ještě nejsme, jo, aby jsme nějakým způsobem něco vykřesali, přesně no. Tak, jo, aby jsme dokázali prostě vychovat prostě ty závodníky, který prostě budou dobrý a někde se prostě prosadějí, no. Mluvím o těch vzorech, tak nedávno mi kamarád posílal zápas Don Dragon Wilson versus Branko Cikatič, který rok potom snad hrál K1, ale tady ho Don Dragon porazil, old school jako prase, ale tyhle to byly pecka zápasy. No. Ale běhá to teďka po síti nějaký tyhle ty old school zápasy, já se na to vždycky také rád podívám. No. A jo, musím říct, že dokonce někde občas na mě vyběhnou fakt jako 20-30 let prostě starý, zápasy i třeba z point fightingu tehda, prostě z Ameriky. A to už se zapasil tenkrát. Já myslím, jasně, to se zápasil. A
jako oni to zápasili fakt hezky. Jo, už prostě tehda, jak tam byl... 1990, no, vlastně. Aha. Jo, takže... Jasně, pak jo. Takže ještě i daleko, i starší, no, jo. No. Jako, já samozřejmě nevím přesně, kdy se to jako rozdělilo, ale ta poptávka byla, že jo, velká, pak se to rozdělilo na ty styly, že jo, aby se uspokojilo prostě co nejvíc jako sportovců, že jo. Takže... ale je vždycky zajímavý se fakt podívat do té historie a jako zápasili to dobře. Oni ty pravidla se za stolik nemění a tím to je, že jo, pak ty styly vypadají prostě podobně. Jo, jakmile tam pak člověk samozřejmě změní pravidla, tak se to potom posune trošku jakoby někam jinam, no. Ale je dobrý to, jako rád se podívám, no, na tyhle ty zápasy. Jo, mě to jako mega baví, že tam občas vypadnou a je to jako fakt velký jména, který pak byli třeba herci nebo tohle, oni fakt jako byli špičkoví sportovci. Jasně. Jako je nejenom na plátně, ale i v reálu, to jako je úplně top. No, tak díky tomu si myslím, taky to děláme, že jo, ten sport. No, že? Samozřejmě. Jo, že to byla prostě jako perfektní prostě motivace, no, nebo sen, jo, opravdu člověk do toho vždycky jako malej snil, no, ale říkám, no, nemohl jsem se, nikde jsem se k tomu prostě nedostal, nikde jsem prostě to nedostal jsem se prostě k tomu, takže jsem šel cestou atletiky a basketbalu, ale dneska jsem za to strašně rád, no, protože opravdu potom ten skok do toho kickboxu byl, vlastně já jsem se potřeboval naučit pouze techniku a taktiku toho sportu. A tělo fungovalo všechno. Tělo fungovalo prostě jakoby dobře. Myslím, že jsem měl jakoby hodně velký náskok oproti těm, co dělali jenom ty bojovky. Jo, opravdu hodně velký náskok díky tomu, co jsem říkal. Jak jsem si to prošel prostě v tom dětství, tu přípravu. No. Takže jako dobrý. No. A u tebe tréninkové cesty do Thajska asi není úplně ta destinace, ale ve státech jsi určitě byl něco potrénovat, podívat se? Ve státech jsem byl, spíš jsem tam teda jezdil na turnaje, ale v Kanadě jsem třeba byl trénovat, tam je tak jako velká kickboxerská jako komunita, tak tam jsem i párkrát, i jsem tam měl jakoby takovou tour prostě kolem Otavy, takže jsem tam navštívil pár prostě klubů a myslím si, že to je jako jedna z nejdůležitějších věcí, jo. Podívat se, jak to funguje jinde, zjistit, jak prostě trénujou jinde, jak zápasy jinde, to je prostě vždycky jako velmi jako obohacující, no. Jo, takže jako to jsem rád, že když jsem ještě opravdu závodil hodně jako všude možně, že se mi i podařilo párkrát právě navštívit nějaký takovýhle gym a skonzultovat prostě tam s nima ty jejich možnosti. Jako Thajsko, jako určitě by to bylo jako perfektní samozřejmě. Jako stylově pro tebe by to bylo úplně jako nevhodný, když to řeknu takhle, ale zase pro ten zážitek věřím, že bys to jako užil. To jako ne, žádná. Určitě. To, já jsem zastáncem toho, že prostě jakýkoliv trénink je prostě dobrý, jo, prostě si vyzkoušet, jakákoliv zkušenost a v těch bojovkách taky, jako věřím, nebyl jsem tam, ale jako přece se nedá trénovat sparring jenom tvrdě prostě, to přece nejde, že jo, no, jasně. Jo, to prostě jak se člověk může jako něco naučit, jo, takže myslím si, že ve všech těchhle z těch stylech se dá prostě spoustu věcí naučit. Já jsem třeba, když tady měli semináře, třeba Ernesto Hus, když tady měl seminář, jo, když tady měl seminář Ramon Dekkers, no tak jsem se tam naštěstí jako dostal. No a jako to bylo jako vynikající, jo. Dokonce ty metody, které oni tam používali, to lapování, ta kondice, tak jsem si říkal, no, oni snad trénou light contact, ne? Prostě, jo. Prostě to bylo úplně přesně, nebo ne přesně, ale jako ten styl toho, jakým způsobem prostě trénovali, no to bylo, jo, Ramon Dekkers jako kombinace o 10 úderech prostě, jako nejmíň pomalu, no jsem říkal, no vynikající prostě, žádný prostě 1, 2, 3, konec, prostě rána, nic, prostě nasypal tam prostě 10, 20, 30 úderů, jsem říkal, no tak to jsem tady správně, jo. A to mě jako bavilo a jo, takže já si myslím, že to je že to je prostě všechno podobný a
Určitě se z toho dá vzít jako spoustu věcí. Vždycky jsem se někde jako něco naučil. Jo. Tam i s klukama z tajského boxu, když jsme tam spárovali, prostě no, tak to bylo prostě perfektní najít dobrýho sparring partnera. Hakima. No. Vzpomínám tenkrát. Třeba Hakima, no. Z toho jsem spocený ještě teďka samozřejmě. Jo, protože vlíz s ním do ringu se zaspárovat, který má velikost 4x4. No, nebylo to jako jednoduchý, jo. Nebylo to jednoduchý, yes. Ale jsem za tu zkušenost prostě rád, protože pak, když přijdeš na závody a vidíš tam dvoumetrovýho rusáka, tak už... Horší to nebude. Už to horší, než jakým bejt nemůže prostě, jo. Takže jako to bylo dobrý a samozřejmě všechny tyhle ty zkušenosti potom jako jsou fakt jako k nezaplacení, jo. Jako člověk, když fakt jako překoná ten strach prostě, jo, ať už jsou to závody nebo trénink, jo, to je asi jedno, tak je to potom, že ho posune dál, jo, tak to se asi nemusíme vykládat, jo. Nebo já teda aspoň, jako... To je podle mě ten největší bonus těch bojových sportů, že se teda v tom trošku jako šoupne dál, no. Jako to, opravdu ten, no, já když jsem jezdil na závody, já jsem si po každý říkal, že to jsou moje poslední závody, že jak tam člověk prostě podlíhá vlastně tý nervozitě. A to je jenom předtím, než toho zápasí. No tak samozřejmě, no tak jasně. A pak už jsem se zase těšil, až budou další, že jo, když se mi to ještě podařilo třeba něco vyhrát, že jo. No je to takový prostě, je to takový kolotoč, no. Ale prostě jako to střídání prostě těch emocí je prostě to, proč to asi děláme, že jo, tak jo. Ale zase zvykneš se na to střídání emocí v rámci sportu a pak když se stane v životě, tak jenom opakuješ ty vzorce, které ti zabrali tam. Ne, tak já věřím tomu, že ta společnost tady u nás taky jako trošku tohle z toho jakoby pochopí a že ten sport se posune trošku nějakou vyšší společenskou úroveň a že opravdu to člověka vzdělá i pro ten normální život, no, jako přál bych si to, aby to tak bylo, no, snažíme se o to, jak v klubu, tak ve svazu, aby to tak bylo, aby opravdu ten sport až byl takhle vnímaný a to, co se děje v médiích, je prostě samozřejmě biznis, je to show, prostě patří to k tomu, jo, ale je to vrchol samozřejmě nějaký pyramidy a to, co se děje prostě tady u nás dole v těch amatérech, tak je naprosto prostě správný prostě přístup k tomu prostě nějakému rozvoji tý mládeže, jo, třeba. Znají kamaráda Nikita Simaněnkov, který se věnuje brazilskému jitsu, ale původem z Ruska. A říkal, že v Rusku pokud neděláš bojový sport jako mladý, jsi vlastně jako divnej. Jasně. Takže úplně obráceně než u nás. Nebo když si vzpomenu na sebe na základce, jak jsem dělal karate. Jasně. Vlastně takový ten jako no, dobrý, ale vlastně nevíme, co se jí zač a tam to mají fakt prý úplně obráceně. No. No, tak jo, je to tak. No asi jak na to ta společnost prostě pohlíží, tak to tak prostě je. No, někde se hraje prostě víc fotbal, hokej. Jasně. Jo, tak jako je to tak, no, tak já věřím, pokud ten sport prostě bude mít ten dobře zajištěný prostě jakoby fungující systém, kdy prostě přijdeš do toho klubu a tam probíhají prostě nějaký tréninky, pak je jasný, že jsou nějaký závody, který organizuje ten svaz a tak dále, tak dále. A pokud tohle to bude jasný, čitelný a budou tam prostě naprosto transparentní prostě, jo, podmínky toho sportu, no tak věřím tomu, že tohle je ta správná jako cesta. No, jako a myslím si, že to je i, že to trošku máme z té minulosti tohle, že v těch sportech to moc jako není, jo. Že si myslím, že oni mají třeba jako výbornou tu mediální prostě část toto, ale potom ta část toho vychovávání té mládeže a ten klubový život a tak dále, že to už prostě tak transparentní a dobrý jako není. Yes. Jo? Takže myslím si, že když tohle z toho opravdu bude dobře fungovat, no tak pak i prostě ten vrchol prostě bude fungovat taky dobře a budou tam prostě kvalitní sportovci. Takže tak, no. Ještě jsi mluvil o tom cestování a sportu v rámci pointfightingu bývalo jako taková velmoc v rámci Evropy Maďarsko. A jak se jmenoval trenér? Ištván Királi. Ano. Ištván Királi, to je samozřejmě jako obzvláště v pointfightingu samozřejmě jako významná osobnost. A no tak je, jak bych to řekl, měl založit... někdy podívat za ním a zatrénovat nebo... No tak samozřejmě. Samozřejmě, no právě, to mě zajímá. Samozřejmě, jo, takže...
On vlastně, já samozřejmě neznám úplně přesně, jak to, jak jakoby úplně začal, ale on vytvořil vlastně, měl od malička nějaký, si vzal prostě nějaký kluky, prostě 10, prostě 20 kluků, s nima potrénoval a měl takový zdravý jádro, no a ty kluci byli ve své době, jo, prostě to bylo 10, prostě 15 kluků, který prostě potom byli jako prostě neporazitelní skoro, jo. Když teda musím říct, že na začátku vlastně nebo koncem 90. let, na tom přelomu těch toho roku 2000, si myslím, že jako tady kickbox byl na výborný úrovni. Jo. Taky jsme měli prostě jako skvělý tým prostě, jo, který zastřešoval vlastně Mirek Sobotka, že jo, v těch polokontaktních disciplínách, jo. Jo, i v těch plnokontaktech si myslím, že tehda jako byl kickbox opravdu jako na vrcholu. To byla doba té teplákovky Adidas. No, přesně tak, jo. Takže jako já jsem vlastně už tam jako do tohohle z toho k ním tam naskočil a i to byl ten důvod, že jo, proč jsem se do toho sportu dostal rychle, že jo. Tak když přijdeš na trénink a máš tam prostě 10-15 mistrů světa, který ti tam semelou prostě, že jo, od hlavy až k patě, tak a ty to vydržíš, no tak je jasný, že ten tým tě posune prostě nahoru. Ale nicméně, abych navázal na toho Maďara, jo, tak my jsme tady teda měli taky tým, ale on potom v tom pointfindingu to převzali prostě oni, no a on vytvořil prostě tenhle ten tým těch závodníků, nad něch se nabalilo, prostě dařilo se mu víc, on prostě je i dobrý manažer, je dobrý trenér, je i dobrý manažer samozřejmě, jo, takže se postupně rozrůstali, dokázal se domluvit prostě s tím maďarským tam svazem, aby ho vlastně podporovali, no a dneska je to, má snad si myslím největší snad pointfindingový tým prostě jako snad na světě. Hustý. Jo, protože stalo se i vlastně to, že se změnil nějaký jakoby podmínky v tom maďarském svazu, že se tam došlo k výměně toho vedení, no a jeho vlastně podpora propukla teďka jako naplno a on má prostě jako stovky určitě prostě má jako těch svých jako opravdu závodníků, pozor, ne členů, ale závodníků, jo, jako nebál bych se prostě, že to tady jde do tisíců, jo, když jsem byl naposledy na nějakém vako turnaji někde, rok, dva zpátky, no tak tam bylo snad 300 nebo 400 Maďarů prostě, jo, v těch polokontaktních disciplínách, prostě tam to šlo prostě jako ohromně jako nahoru, no a to z té základny, no to snad nemůžeš nevybrat prostě jako ty dobrý prostě, jo, to je, jo, a fakt jsou prostě jako výborně připravený. No a byl jsem tam několikrát vlastně na tréninkovém kempu, oni mají vždycky prostě přes léto vlastně tréninkový kemp, jo, který oni jsou tam snad skoro měsíc na tom kempu ty závodníci a pak to mají vlastně týden otevřený vlastně pro celý svět. Jo, takže já jsem tam, byl čtyřikrát, prostě plus minus jsem tam byl prostě na tom, na této části. No a jako byla to vynikající zkušenost, protože tam byly tam desítky prostě nejlepších závodníků prostě v tom pointfindingu ze světa, jo, ze světa, celého světa. No a prostě jako když máš prostě fakt jako 100 sparring partnerů prostě, který jsou jako dobrý, skoro všechny, no tak jako to je prostě jako pecka, jo, takže nějaký jakoby pointfindingový Tajsko bylo tam, jo, a opravdu to bylo jako prostě jako vynikající, jo, takže jako a šla se tam vlastně všechno, kondice, prostě i, jo, technika, taktika, prostě jako všechno, sparingy, všechno tam jako hezky probíhalo a byla to výborná atmosféra a opravdu to bylo perfektní, jo. A funguje to dodnes, jo, vlastně my tam taky vysíláme, jo, naše závodníky a samozřejmě kluci odrostli, jo, a už jsou to taky trenéři, jo, víceméně. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli mu povedlo vlastně tu původní partu udržet jakoby u sebe, že mu pomáhat s tím vedením celý té věci? Samozřejmě, někoho se podařilo udržet, někoho ne. Některý vlastně kluci samozřejmě jedou na vlastní triko, jo, že se odstěhovali i do jiných zemí a jedou si prostě na vlastní triko, ale zůstali u toho sportu. Jo, myslím si, že většina z nich zůstala u toho sportu, což je, si myslím, jakoby ten správnej
vlastně ukazatel toho, že to opravdu dělali dobře, prostě udrželi u toho sportu. Jo. To, že teďka už nejsou přímo jakoby spjatý s ním, to už je prostě zase asi věc generační a druhá, ale on tam má vybudovanou prostě ohromnou prostě základu mladých sportovců. Jo. A to je velká síla a umí ten sport dělat dobře, chce ho dělat dobře, jo. A jak jsem říkal, je dobrý manažer a už je vlastně ve vedení Ivaka. Jo, prostě už se snaží prostě to posouvat i na té politické úrovni a já mu držím palce, ať to posune prostě jakoby co nejvíc dopředu. Je to takový dobrý příklad, který šel zase od spoda. Jo, on taky byl to asi závodník, tuším, jo. Pak by to byl rozhodčí, jo, a prostě pak měl svůj prostě klub. Zná celou tu škálu věcí. Zná tu celou škálu, pořádá závody, prostě ví, jak pořádat závody, jo. Takže prostě umí to prostě od zhora dolů, jo. A myslím si, že když ty, co jsou v tom vedení, to opravdu znají od té klubové úrovně až do té nejvyšší, tak pak se dá prostě vytvořit dobrý systém, který je funkční. Jo, prostě, to je velký bonus, pokud nahoře někdo, kdo ví, jak to funguje role, tak... Jako přesně tak, já si myslím, že u těch klubů to platí, jako, nebo u toho, no, pardon, u toho našeho sportu, u těch bojových sportů to platí prostě dvojnásob. Hmm. Jo, prostě teďka takový období, kdy i ten fakt stát se snaží tomu sportu jakoby pomoct a prostě dotujou se ty sportovní kluby docela jako dobře. Jo. Takže ty kluby se musí jako zlepšit v té organizaci celkově, jo, aby prostě zvládali nejenom tu sportovní jako složku, ale i prostě tu organizační. A když to zvládnou zase ty kluby, no, tak se zase ten sport, že ho posune dál prostě, no. A tak takový kluby ty bojovky si myslím potřebujou, jo. Neříkám, že všechny, jo, samozřejmě to, že budou nějaký nadšenci nebo prostě jednotlivci si trénovat prostě, protože je to baví, no, to je samozřejmě ideální, jo. Ale prostě ty kluby, když se dobře zorganizují a budou dobře fungovat a i v těch regionech je budou prostě jakoby ty samosprávy prostě podporovat, no, a ty děti prostě tam budou trénovat a bude to mít nějakou hlavu a patu, no, tak jo. Tak jako super, no. Takže tak, no. Ale musíme mít trenéry, no, musíme mít prostě trenéry, který se chtějí vzdělávat. Který se chtějí vzdělávat, no, to je, ale to si myslím, že je prostě na tom asi svazu, na té organizaci toho sportu, aby jim vlastně je dokázal k tomu motivovat, jo. Takže prostě to si myslím, že by, to je i jako jedním z hlavních cílů i toho našeho svazu, jo, prostě mít dostatek. Prostě říkám si, že i díky tomu, že ten sport teda možná není úplně mainstream, ale už jako pověrost a všecko, ať tělocvičny fungují, tak už se jako trenér můžeš i uživit. No jasně. Takže máš největší motivaci se tomu věnovat víc, než prostě teda jako ve volném čase na 2 hodiny, no. Přesně tak. Já si myslím, že ta možnost jako trenér uživit prostě tady je. A je to dobrý, jo. Jako myslím si, že pracovat způsobem, který tě baví, je, tak by to asi jako mělo být, jo. A prostě nás ten sport baví, že jo, my se tím vlastně živíme, no. Takže to je ten cíl a já bych to chtěl i vlastně ukázat, že ta možnost tady je, jo, když v prostřednictvím i toho svazu a toho fungování těch klubů, jo. Je to práce jako každá jakoby jiná, není to jenom o tom trénování, samozřejmě musí tam být i ta organizační nějaká část, ale jakoby dá se to. A já si myslím, že ty lidi to chtějí, oni chtějí prostě ty kvalitní trenéry, chtějí si dobře zacvičit, jo. Akorát musíme se vypořádat s tou konkurencí těch ostatních sportů, jo. Tak prostě my musíme být jaký dobrý trenéři, my musíme mít taky dobrý tělocvičny, jo. Musíme mít dobrý ty cvičební programy, aby jsme byli konkurenceschopní, jo. Takže tak, a vždycky je dobrý, jak jsme si říkali na začátku, pracovat v nějakém tom týmu. Jo, když máš prostě tým těch, jo, někdo třeba dobře trénuje s dětma, někdo trénuje dobře prostě s dospělýma, někdo trénuje dobře jenom prostě opravdu pro zábavu, prostě pro kondičku,
někdo je prostě dobrý trenér těch jako opravdu fighterů, závodníků, tak dá dohromady prostě jako tenhle tým jako ideální stav samozřejmě. No. Yep. Mm-hmm. Takže tak, no. Takže tak. Musím napít. Napij se. A máš tyko něco, co připravuješ, nějakou novou věc? Právě tohohle všeho? Nějakou novou věc? No, teďka vlastně i díky téhle situaci, co tady nastala, tím, že vlastně člověk se nemůže věnovat jako těm závodům, tomu pořádně, tomu trénování, tak jsme se rozhodli, že zkusíme natočit nějakou jako učebnici. Takže to si myslím, že je tady jakoby další strašná jako díra prostě, jo. A to jsou nějaký materiály, z kterých se dá jako čerpat nějaký učební jako materiály, jo. To znamená, natočili jsme nějaký výukový videa, jo, prostě aby se dalo z čeho čerpat. Teďka připravujeme i nějaký tréninkový plány vlastně pro ty naše mladý jako závodníky, jo. Aby opravdu jsme se konečně dostali k tomu naučit vlastně ty, co chtějí, jak mají prostě správně trénovat, jo. Připravujeme samozřejmě i nějaký týmy prostě těch trenérů, kteří jim v tom budou prostě jakoby pomáhat. Je na to čas teďka připravit si tu organizaci, jo. Takže jako tohle na tomhle teďka jako hodně pracujeme. Samozřejmě, co se týče potom té organizace toho svazu a příprava závodů a tak dále, tak to samozřejmě musíme počkat na to, až jaká bude jako situace, ale připravený na to jsme, ale teďka jsme se zaměřili na nějaký prostě online výuku, online tréninky, natočení nějakých videí a příprava nějakých jako postupů prostě toho tréninku, ať ty obzvláště ty mladí nebo ty, co to chtějí dělat jako nějakým výkonnostním způsobem, ať opravdu mají nějakou možnost prostě se něčeho chytit a podle toho prostě trénovat, jo. Samozřejmě mají svoje trenéry, že jo, to je jasný, ale je dobrý, když to ten závodník taky pochopí trošku sám. Když zase, že aspoň semínko jako myšlenky, přesně že tak. Je potřeba koukat takhle a ne jenom... Přesně, tak. Tak to je spíš taková tahle výkonnostní část, no a jinak se samozřejmě snažíme prostě oslovat prostě co nejvíc klubů, ať dělají náš sport a to je jasný, no. Zase je dobrý, že jsme se dostali i na ten internet, že už jsme schopní se prostě sejít jako online a pracovat vlastně jako by dál, no. Jinou možnost prostě nemáme, no. Ale tohle je teďka v té přípravě, tímhle s ním jsme jako se zabýváme teďka nejvíc, myslím, že to prostě nejvíc chybí, jo. Že ta kvalita prostě té přípravy a toho, aby ty závodníci vlastně pochopili, co to teda vlastně vůbec znamená, ten výkonnostní nebo vrcholový sport, jo. Aby, když vyjedou pak ven na ty závody, aby se teda jako nedivili, že teda prohrávají, tak aby pochopili, proč teda prohrávají, že ten trénink, že to není jenom o počtu těch tréninkových jednotek, jo. Někdy teda, myslím si, že teďka to teda je jako hodně o tom, jo, že ty mladí jako potřebují jakoby pochopit, že ten trénink je fakt jako, že to je fakt jako náročná jako to věc, jo. Prostě, jo, že opravdu musí prostě jako makat. Když to myslíš, vážně, když to myslíš prostě... vážně, tak aby si byl konkurenceschopný na té mezinárodní úrovni, tak jako fakt jako musíš jako makat. No. Že prostě to jako nehrajem kuličky prostě, jo? Že opravdu jako je to náročný sport a jak jsi říkal o tom Vaku, když jsi tam závodil a měl jsi tam x prostě zápasů, jako když přijdeš na velký turnaj a máš tam prostě desítky lidí ve váze, no tak prostě máš prostě 4, 5, 6 zápasů během, jako v těch polokontaktních disciplínách, během prostě třeba 2 hodin, jako, jo. A jsou to prostě, jo, a to už je jedno, jestli to jsou jednokolový, dvoukolový nebo trojkolový zápasy, ale když jich máš 6 dvoukolových jako zápasů, to je hodně. Tak je to prostě opravdu hodně, nehledě na to, že v tom amatérském sportu se začíná každý 2 kola vlastně znova, jo. Takže jako vlastně pořád začínáš znova, nemůžeš si připravit tu taktiku, musíš mít pořád každý taktiku. Jiný člověk. Po každý jiný člověk, jo. Ta dynamika toho zápasu je jiná, že jo. Takže je to opravdu jako náročná věc. Ještě když jsme u toho teda
toho těch závodů, jo, u těch hodně těch zápasů, jo. Tak snad já jsem jednomu tomu Maďarovi tehda snad počítal, kolik měl za ten den snad zápasů, nebo jsme se o tom nějak s ním i bavili. A snad to vycházelo nějakých 20 nebo 25 zápasů prostě, protože když on zápasil jakoby v týmech, jo, pak jednu váhovou kategorii, další váhovou kategorii, Grand Champion ještě, že je v point fightingu, jo. A na těch velkých vlastně turnajích, jo, tam opravdu jako jsou, jako v tom Grand Championu bylo prostě třeba 150 závodníků. Jo, takže ono to jako se fakt jako nastřádá, to jsou opravdu ohromný prostě počty. No a bez toho, aniž by člověk neměl samozřejmě vynikající kondici, ale zároveň samozřejmě vynikající taktiku, že jo, a vůbec jako všechno, tak to nejde přece zvládnout. Když jsem zápasil light a full dohromady nějakou dobu, tak jsem měl 7 zápasů za den, to byl můj rekord. Mm. 3 fully, 4 lighty, si myslím, že to bylo, ještě jsem si full vyhodil rameno, který mi teda naštěstí skočilo zpátky, ale to bylo jako hodně, no. Je to dost, no. Já snad mám rekord 9, no. Že jsem měl 9 prostě, myslím, že 4 lighty a 5 point findingu jsem měl prostě v jeden den. No. Takže jako to samozřejmě je náročný, no. Jo. Je náročný a každý, prostě má to svoje, jakoby, teda jakoby kombinovat prostě plnokontakt a polokontakt je teda jako teda, to je teda. Nějakou dobu to šlo, no. No, jako je to, teď jako, nevím, jak je to teď ty závody se samozřejmě posunuly jakoby trošku někam jinam, takže jako hodně se to brzdí na těch závodech, jo, aby opravdu ty plnokontakty byly plnokontakty, takže jako někde to už jakoby moc kombinovat na tom jednom závodě nejde, samozřejmě jedny závody se dá tak, jedny tak, to je samozřejmě jasný, ale jako ta kombinace na těch jedných závodech už je teďka, to je možný, no. Jako složitější, samozřejmě na těch velkých, když má člověk menší závody, tak je to jedno. To bylo nějaký národní pohár v Mostě, takže tam bylo možný všecko tohle, ale... A na druhou stranu jako na Vakobych to by nešlo ani. Jako tam si myslím, že není možný být připravený tak dobře, aby si šel v různý disciplíny, aby obou byl úspěšný, to si nemůžu představit úplně. Jo, tak jakoby myslím si, že to... Jeden den ještě. Myslím si, že hodně holky to dělali tehda, jo, že pár holek to prostě bylo schopný zvládnout, ale některý, ale i kluci to v minulosti dělali, prostě byla to taková i běžná prostě praxe, jo, že se prostě chodilo prostě jako různě, jo, že se ty styly prostě mixovaly, jo. Takže, ale teďka už se to prostě jako rozděluje zase, nevím, no, myslím si, že se to prostě zase posouvá ten sport, že jo, zlepšuje se to, ta kvalita těch borců prostě venku je prostě lepší a lepší, jo, takže ta vyhraněnost nebo ta specializace je prostě už jsou větší ty specializace, jsou vyhraněnější, no. A i ty pravidla se trošičku malinko se mění, myslím si, že se to zase posouvá trošičku dál, ale stejně si myslím, že ještě do budoucna se budou muset trošku měnit. Myslím si, že i kvůli těm divákům, kdyby jako kickbox měl jít třeba jako dál, třeba na olympiádu, tak myslím si, že se to bude muset ještě trošku změnit, jo. Jo, aby to pro ty diváky bylo čitelnější. Prostě čitelnější ještě, no. Tak dejme tomu, tak ten plnokontakt asi jako čitelný je, že jo, tam prostě jako dejme tomu, jo. I to online scoring, který je jakoby na těch velkých závodech, to třeba strašně změnilo ten zápas. Jo, to když opravdu vidíš to průběžný skóre, jo, to je úplně jiný zápas, prostě než jsme ještě měli my, že jo, tehdy, když jsi vlastně nevěděl. Jo, věděl jsi až na konci jako zápasu. Jestli zvednou ruku nebo ne. Přesně tak, jo. Takže určitě je to správná cesta, to online scorek, ale myslím, že se to stejně bude muset ještě prostě posouvat, no. Jako, aby ty pravidla byly pro ty, kdo tomu tolik nerozumí, aby byly prostě čitelnější, no. Jo, i ten point fighting, jo, prostě jako je tam, některé body jsou opravdu jako neuchopitelný, jo, jak je ten prostě, ty střety jsou rychlý a stačí vlastně jako lehkej úder k tomu, aby se člověku jako započítal. Jako práce rozhodčího je pro mě něco neskutečně zodpovědného a těžkého. To smekám především, co to dělají.
i když mě občas štvou, to jo, přiznávám, jasně, jasně. Ale to je těžká práce. Hele, je to těžká práce a zase jsme u té organizace toho sportu, jo. Myslím si, že ty, ale možná i ve více rozportech to je, myslím si, že to je taková hrozně, řekl bych podceňovaná, ale jako málo se na to klade důraz, jo. A obzvláště u těch bojových sportů, jako ty rozhodčí prostě, ty na nich se musí prostě pracovat prostě nejvíc. A to je problém, který řeší teďko třeba i v tom UFC, což je jako to největší na světě, tak řeší, že mají nekvalifikovaní rozhodčí, kteří sami nezápasili, nemají úplně zkušenosti prostě a pak pískávají zápasy. Takže to je skrz celý ten sport. Jako. Přesně tak, jo. A tam si myslím, že je prostě hrozná díra, která se musí jakoby fakt jako zalepit, jo. A je to jenom o tom, aby my, který organizujeme ten svaz, opravdu na to dali ten důraz. Jo. Když vezmu náš svaz, tak jsem strašně rád, že jsme se dohodli vlastně se Zuzkou Matouškovou, takže jo, tu samozřejmě zná. Tak vlastně, že jo, taky bývalá závodnice, prostě, která prostě tomu rozumí, no a prostě vypracovala se prostě ve světovou prostě rozhodčí. A má, ale nejenom, že jak v polokontaktních disciplínách, tak v polokontaktních disciplínách i v thajském boxu, jo. Prostě opravdu jako, a plus ještě má jednu přidanou hodnotu a je to výborná jakoby manažerka. To znamená, že je jako, přesně tak, jo. Takže jako, když potom člověk má kliku na ty lidi, že si je, dokáže prostě dostat do toho týmu a ona to dělá prostě výborně a myslím si, že v tom našem svazu ty rozhodčí udělali prostě ohromný jako kus práce a posunuli se jako hrozně dopředu. Jo. Ale pořád musíme jít dál, jo. To zase jako nesmíme samozřejmě usnout jako na vavřínech a musíme se pořád prostě posouvat. Jo. Já si myslím, že tady ta sekce těch rozhodčích byla prostě jako ohromně tady jako jako zanedbaná za těch prostě x let, jo. No to prostě přesto nejede vlak, prostě tam se prostě musí posouvat dál a zase i my jako v těch bojových sportech to musíme pochopit, že ten důraz tam musí být, jo, že tahle ta část prostě toho našeho sportu se musí prostě posunout a ten dobrý rozhodčí prostě je to hrozně znát, když je tam prostě ten dobrý rozhodčí, ten udělá ten zápas, prostě, jo, prostě je to na první pohled prostě vidět, jo, že tomu prostě dobře rozumí. Jo. Už jenom ten pohyb v tom ringu prostě, jo. Už jenom ty gesta. Když tam jenom chodí, no, a zkusil to někdo z vás někdy, no, se tam postavit a... Přesně tak. Jenom se hýbat, tak aby do tebe nespadli ty dva frajeři. Ale je to ohromná zkušenost a myslím si, že je určitě zajímavý, i když se to zkusí ten závodník. Mm-hmm. Jo. Když se to zkusí ten samotný závodník, tak si myslím, že by se spousta emocí jako přesunula do správných jako kolejí, protože ten rozhodčí na ten zápas samozřejmě pohlíží úplně jinak než divák, že jo, nebo než závodník, který prostě neboduje prostě, nebo neřídí ten zápas, jo. Takže já určitě vždycky na tom, nebo jsem zastáncem toho, aby na tom tréninku se čas od času každý dostal do role prostě toho rozhodčího v tom pointfindingu, že jo, třeba, nebo v těch polokontaktech to jde, že jo, nebo v tom pointfindingu je to nejjednodušší, jo, ale určitě i si myslím, že součást vzdělání jak trenéra, tak i závodníka by měla být ta část prostě, co se týče rozhodování a pravidel. Jo, my to máme jako běžnou součástí jako školení trenérů. Jo, zrovna zítra mám vlastně distanční školení vlastně trenérů druhé třídy, který ještě neprošli tímhletím školení. Aha. Jo, takže už jenom to, že ten náš sport, jo, je přece jenom opravdu jako hodně rozsáhlej. Jo, máš tam prostě x stylů, tak si myslím, že ty trenéři by ty styly prostě měli znát. To, že v nich nejsou experti, nebo to je úplně jedno. Ale musíš mít přece povědomí, děláš kickbox a musíš vědět o tom, že součástí kickboxu jsou i formy. Přece. Jo. No,
prostě... A to zase mít aspoň ten přesah, co můžete jasně, na začátku. Přesně tak. Přesně... Nemusíš tomu rozumět 100%. Ne, jasně. Přesah, to ani nejde, přes, ale ne, přesah musí být, jako, jo, to 100%. Jako, já si myslím, že ty školení už se prostě takhle vést, že to jinak ani nejde, že to pak nemá jako už ani smysl jinak. No. Takže to vzdělání je prostě zásadní, aspoň to základní mít. No. Takže tak, no, takže už se zítra těším, jak mi to určitě nepůjde prostě to online školení, protože tam samozřejmě chci dávat i nějaký materiály prostě přes tu platformu, aha, že jo, online, takže bude to vlastně poprvý, budu to víst vlastně takhle distančně, takže člověk se vlastně pořád učí. Tak budem držet palce. díky, no. Takže, ale tak je to dobrý, pořád se jede dál, je to zajímavý. No. Dáme malou pauzu? Tak. Tak dobrou chuť. No, když jde, paní mi říká, ten jsou cukrový. Já si dáte, říkám, nebudu tam dát cukrový, tyjo. Máš nějaký speciální fighterský zážitek, jakože jsi šel nějakou nesmyslnou disciplínu nebo něco takového? No, nesmyslnou disciplínu, no byl to trošku zážitek, jak jsem říkal, jak jsem byl v tom Manchesteru, jak tam vlastně byl ten point fighting vlastně v plnokontaktní verzi a šlo tam vlastně o to, vlastně kdo dá první tvrdou ránu, tak má vlastně bod. A pravidla byly takový, že zápasilo se už teďka přesně nevím, jestli na 8x8 nebo nějak na tatami se zápasilo. A ale smělo se i jako na zem. Mm-hmm. Jo, to znamená, že se vlastně smělo i chytit, hodit, srazit na zem, jasně, hodit na zem a ještě dorážet vlastně na zemi. Jo? Takže já jsem tam vlastně přiletěl, šel jsem vlastně do té tělocvičny nebo do té haly a tam jsme si vlastně všichni závodníci sedli, dohromady nás tam bylo, já nevím, asi 15 nebo 20, už si nepamatuju. A tam si stoupnul do prostředka prostě ten hlavní rozhodčí a teďka začal říkat pravidla. Já jsem vůbec nevěděl vlastně, co jsou to ty pravidla a on to tam vlastně řekl, takže smí se tohle a podíval se vždycky na mě a jenom, tak co Petře, rozumíš tomu? Já jsem říkal, jo, rozumím. A zase, a začal tam vlastně řešit ty pravidla, jsme si vlastně řekli jako hodinu před tím, než se začalo zápasit. Jo. Takže to bylo zajímavý a samozřejmě já jsem tam byl vlastně jakoby jedinej jakoby z Evropy, jinak tam byli všichni vlastně Angličani prostě jako z ostrovů, jo. Takže samozřejmě jejich angličtina, že jo, byla prostě jako, opravdu jsem se zatraceně soustředil, abych tomu všemu jako rozuměl, jak on to v rychlosti tam jako říkal. Tak to bylo jako zajímavý, ale samozřejmě jsem nevěděl, že se smí chytat, že jo, a srážet na zem, takže to bylo pro mě... První, co se povedlo. První, přesně tak, jo, takže to bylo takový jako velký překvapení, aha. Jo, původně mi jenom říkali, jo, to bude point fighting akorát jakoby normálně jako plnokontaktní, ale že bude se srážet na zem a že budou ještě dorážky na zemi, tak to jsem se dozvěděl hodinu před zápasem, takže to bylo jako opravdu zajímavý. Jsem poukl na prázdno a... Ale nakonec musím říct, že to bylo jako fajn, byla tam jako hezká atmosféra, že bylo tam, já nevím, pár set lidí tam vlastně jako by bylo jako diváci a bylo to prostě jako hrozně zajímavý. Samozřejmě, když jsem šel ten první zápas, tak jsme skončili na zemi asi 20krát, takže moje fyzická kondice na to nebyla úplně připravená, že jsme se s druhým, nevím, kolik mohl vážit, že tam to bylo rozdělené na nějaké dvě pyramidy, jakoby lehčích váh a vyšších váh. Já jsem samozřejmě byl v těch těžších jakoby váhách, takže ten první kluk mohl mít, já nevím, třeba 95 kilo prostě, jo, nebo tak nějak. Já jsem taky mohl mít kolem 90, jo, ale prostě vždycky se s ním střetnout a spadnout na zem a zase se zvednout. Jo, myslím, že to bylo tři kola po dvou minutách, to bylo s minutou pauzou. Takže to jako bylo náročný, samozřejmě jsem šel ještě snad i do prodloužení, že jo, další, takže to už si nepamatuji, jestli to bylo další dvě minuty nebo jenom minuta. Takže teda jsem toho měl teda jako plný kecky, naštěstí jsem ho teda jakoby porazil, toho prvního kluka.
Pak jsem okamžitě z tohohle toho zápasu šel dělat jako interview, jo, v angličtině samozřejmě. Takže jsem říkal tomu moderátorovi, který byl jako bývalý taky fighter, který jsem ho taky dobře znal, a říkal mu, prosím tě, jsem docela vyřízený, pojďme to udělat tak, abych říkal jako jenom jednoduchý nějaký krátký věty, jo. No a samozřejmě rozhovor začal a byl to rozhovor asi na 5 minut nebo na 10 minut a on tam na mě pořád ukazoval, no tak mluv dál, pořád mluv dál. Tak samozřejmě jako to bylo taky náročný jako ten zápas, jo, takže hned v angličtině mi se rozhovor po velmi náročném zápasu, takže naštěstí jsem ho nikdy nenašel, jo, takže jsem v klidu, že to asi nikdo naštěstí jako neviděl jako v éteru, ale to, co jsem tam říkal, teda muselo být opravdu jako vynikající, no. Takže jako to bylo. Tohle je na prdy v češtině, a ještě v angličtině po nových pravidlech. Výslovnost jsem měl určitě geniální, jo, ale obsah samozřejmě asi dost pokulhává. No, ale dobrý, no a pak jsem šel vlastně semifinále vlastně s tím Michaelem Pagem, no a tam taky, myslím, já teď nevím, jestli jsme šli do prodloužení, nebo se na to bylo nějak jako těsně, a taky, že jo, samozřejmě tři kola po dvou, a jako bylo... Třeba mě limitovalo to, že jsem nebyl zvyklý na to, že se smí srážet, jo, protože, nebo dorážet na zemi ještě, protože jsme se třeba ocitli několikrát v situaci, kdy ten soupeř jako ležel na zemi a kdybych jako to měl v hlavě jako připravený, že bych třeba ještě po něm skočil a ještě vlastně ho dorazil, ale jakož člověk to má celý život zažitý, že vlastně na zemi už jako nesmíš dorážet, tak ti to tam v té únavě samozřejmě hnedka necvakne a neuděláš to, jo, takže... si pamatuju takový 2-3 vždycky situace, které tam jakoby nastaly, že jako třeba to mohlo jakoby mít jako potom pro mě pozitivní jako výsledek, jo. Hezky. Ale nestalo se tak a myslím, že jsem jako prohrál, nevím, jestli o bod nebo dva, to už si nepamatuju, a on to pak samozřejmě celý jakoby vyhrál, jo, to je jasný, jo. Takže, ale byla to jakoby perfektní jako zkušenost, jo. To zní dobře, no. Prostě, zase, prostě změna, něco jiného, hnedka tam na tebe vybalej hodinu před tím prostě pravidla a máš tam prostě jakoby výborný prostě závodníky a jako bylo to fajn prostě, jo. Určitě. Ne, jakoby zkušenost, kterou už ti nikdo nikdy prostě nevezme, a je škoda, že se to samozřejmě v nějaký formě neprodalo, ale bylo to jasný, jakoby ta, jak to vlastně vypadalo, jak to bylo připravený, tak ono to jako asi do toho mediálního světa nemohlo jako proniknout, jo. Ale doufám, že teda ty nový koncepty, které se teďka objevily přes léto, třeba vyjdou, jo. Třeba vyjdou a je to dobrý prostě, když se hodně kope, prostě lítá se sem a tam, prostě je to fajn. A díky tomu online módu, který teďko všichni vím fungujeme a ještě asi chvíli budeme, tak ti stačí menší prostor, že jo? Nepotřebuješ prostě pronajímat velký haly, všechno tohle to dá se udělat menším třeba. Jo, určitě. Třeba to bude ta šance vlastně. Určitě, no. To je zajímavý koncept, no. Ale pořád jsme u toho, že ty potřebuješ ty dobrý závodníky. Potřebuješ ty dobrý závodníky. Prostě. A třeba v tom, jak to dělají v té Americe, tak těch point fighterů je tam prostě jako hodně. Jo, že jo? Tak když přijedeš prostě na US Open, na závody, tak tam prostě dohromady na těch závodech je prostě 5000 jako závodníků, z toho minimálně jako třetina je určitě point fighterů. Prostě. Jo. A jako ve všech kategoriích prostě. Jo? Tam jsou samozřejmě od těch nejmenších až po veterány, že jo? Tam mají 50+ prostě veterány v point fightingu, jo. A je to obsazený jako dobře, protože tam je to, jo, že tam mají prostě jako karate a point fighting a kickbox, všechno pomalu jako dohromady, že jo, ty školy. A ještě hodně tam jsou formy, že jo, v té Americe, jo, takže oni tam mají prostě i ten gymnastický základ, i ten technický základ. Takže jako tohle to tam mají tu základnu jakoby velkou, že jo. Tam samozřejmě pokud někdy viděl jakoby v kickboxu jakoby formy a neviděl je prostě v Americe třeba na US Open, tak vlastně žádný formy pořádně neviděl, jo. Takže co, tam je potom vidět prostě ta krása prostě toho sportu, jo. Ale samozřejmě jako najít tady někoho,
kdo bude dobře víst prostě ty naše borce, prostě jak po kdy gymnastický stránce, tak potom po té technické stránce. Prostě to je, tady jsou ty formy vlastně skoro mrtvý. Jako jeden čas to docela fungovalo, bylo to úzká skupina lidí, ano, ale bylo to hezký, jako bylo to fajn. Přesně tak, to, jako, to souhlasím, jo, bylo to výborný, ty kluci, že jo, jako Ruda Vrba, že jo, Marek Svitek, prostě jak to tehdy cvičil a spousta další, že jo, no tak to byly prostě... Mikrát šílený. Přesně tak, jo, prostě to byly kluci, kteří prostě opravdu byli prostě sportovně prostě perfektně nadaný, jo. Takže, ale zase s nima to prostě skončilo, jo, což je škoda, no. Takže já si myslím, že je to součástí určitě prostě kickboxu. Snažíme se někde to nějakým způsobem znovu prostě jakoby obnovit, ale zatím se to nedaří prostě. Jo, zatím se to nedaří. S tou gymnastikou, jak jsi to nakous, tak řecko-římský zápas nebo volný styl, který u nás má jakoby dlouhou tradici, ale není to úplně sport v popředí, tak tam tu gymnastiku jakoby v těch osnovách, řeknu, mají prostě tak strašně hluboko, že mi to jedou furt. Mně se to hrozně líbí, snažím se jet s klukama směr na to MMA, aby prostě tu průpravu měli. Ale je vtipný, jak už ani ve škole se to pořádně nedělá. Tak mi přijdu kluci, kteří mají problém s kotrmelcem. A to úplně nepřeháním. Jasně. To je hrozná škoda. Ty je to hrozná škoda. Je třeba... Blbý je to, že třeba... těch tréninků si myslím, jako není asi tolik, aby prostě v těch našich tělocvičnách se to prostě nějakým způsobem dokázalo do toho jakoby dostat. Ale třeba je to jenom jako prostě, že jsme tomu nedali tu prioritu. Jo. Zatím to tam prostě je v té malý míře. My se to tam snažíme dostávat samozřejmě jako základní gymnastiku do těch dětí. Ale spousta tělocvičen na to není vybavený, že jo, nemají ty žněnky pořádně jako měkký a tak dále, není tam moc prostoru, ale mít tu správnou gymnastickou průpravu je taky jako... velikánský bonus, no. Přesně tak, je velikánský bonus, ale zase musí to umět někdo naučit, že jo, to je ten problém. Jako jo, no. Bych byl rád i za ten jako, řeknu, ať to nezní blbě, ale školní základ, který jako je fakt relativně úzký. Ale už i ten dneska jako chybí. Jasně, no. Tam už bychom se asi dostali do toho, jako proč to tam vlastně jakoby nedělají, že spousta dětí cvičit vlastně, že jo, nechce, nebo maximálně chtějí hrát prostě, že si tam zahrajou prostě fotbal nebo florbal, ale základ do gymnastiky. Já nevím, no. Je to těžký, ono asi je to i náročný v tom, že jo, když máš na hodině 30 dětí a seš tam třeba sám, nevím, nejsem jako expert samozřejmě jako na školství, to ne, ale tenhle pocit samozřejmě mám taky, jo, že ty děti prostě z té školy určitě jakoby nejsou pohybově jakoby vzdělaný jakoby obecně, jo. Samozřejmě záleží učitel od učitele a škola od školy, jo, ale to souhlasím. Já jsem se i zkoušel jakoby popídit potom, nebo nabídnout taky jakoby i těm našim jako svěřencům, že aby si jako chodili prostě zatrénovat třeba do gymnastický tělocvičně s gymnastickým trenérem, jo, taky jich samozřejmě jakoby pár znám, ale zase to hodně se to bije s tím, že se kryjou ty tréninky, jo, kryjou se ty prostě naše kickboxerský tréninky s těma gymnastickýma a je to prostě zase jenom o těch prioritách, no, dokázat poskládat ten tréninkový vlastně plán těm, kdo o to mají zájem, jo, jenomže to už by si, zase prostě jsme u toho, že těch lidí máme málo, jo, takže jako to pomalu každej, jo, každému bys měl prostě připravovat nějaký tréninkový plán, to nejde prostě, jo, takže musíme to nějak dostat jako do toho celého systému. A pak systému. Ta varianta, co říkáš, ty, že bys chtěl poskytnout nějaký základní variant tréninkových plánů, aby ty lidi o tom začali přemýšlet a sami si to ladit, je asi ta cesta. Jo, já si myslím, že dneska už si jít zacvičit prostě na volný trénink do gymnastický tělocvičny, jako tady je, jo, myslím si, že tady jsou prostě ty možnosti, jo. A takže jde o to se opravdu taky dohodnout jenom s někým, aby tam tu průpravu s nima udělal. Já, když jsem třeba
se snažil dostat na fakultu tělesného sportu, tak jsem měl kamaráda vlastně, který mě půl roku jsem k němu chodil na gymnastiku. No, aby mě to vlastně jakoby naučil ty základní prostě jakoby prvky. No, nebylo to jednoduchý se mnou samozřejmě, jo, ale jako strašně mě to posunulo prostě dál, jo. Takže a pak jsme i jeden čas jsme chodili, že jsme si zaplatili normálně členství prostě v na gymnastice a pravidelně jsme chodili vlastně, já nevím, kolik nás tam bylo, tyhle ty formáři, že jo, nebo 10-15 nás tam prostě na ty tréninky chodilo navíc, že jo, a měli jsme tam gymnastickou průpravu, no, ale zase jsme si to zorganizovali sami, že jo, které jsme prostě jako chtěli, že jo, a měli jsme ty možnosti to udělat, no, takže je to jako takový začarovaný kruh, no. Takže a bylo by to fajn, no, ty základy gymnastiky jako jsou prostě základy atletiky, základy gymnastiky, prostě to je, to je prostě jako hrozně potřeba, no. Je to znát a mělo by se to do těch našich tréninků prostě dostat, obzvláště u těch dětí, jo, prostě tam, že jo, prostě v tom nějakým prostě školním prostě věku, kdy nebo mladším školním věku, kdy k nám začínají prostě chodit, tak opravdu jako si myslím i ten kickbox malinko upozadit prostě a víc tam dostat tadyhle z ty základy jakoby toho pohybu, no. Ale je to o těch trenérech prostě, no. Jako jaký mají možnosti a tak dále, no. Co s těma dětma se dá vlastně dělat, že kolik taky má člověk dětí na tom tréninku. Jasně, jsem si to ukoordinoval nějak. Jo, přesně tak, kolik vás tam je, že jo. No. Se taky prostě snažíme prostě preferovat i u nás v klubu, že jo, když tam je prostě víc dětí, aby tam bylo prostě víc těch trenérů, jo, samozřejmě mít možnosti si to rozdělit jak věkově, tak výkonnostně ty skupiny, to by bylo samozřejmě, to je sen, že jo, a mít na všechno ty trenéry a prostě mít prostory a čas na to všechno, to není možný, že jo, všechno to musíme zvládnout prostě v rámci toho jednoho tréninku a dokázat to prostě rozdělit, že jo. Takže jako s tímhle si musíme poprat, no, taky, jo. Takže tak a zase, jo. Čím víc dostaneme dětí do toho našeho sportu, tak tím víc si budeme moct prostě potom je rozdělovat do tady těch jako skupin, aby se jim trénovalo prostě dobře, no. Aby se mohly tvořit ty malý tréninkové skupiny, které se navzájem budou prostě motivovat prostě jít dál, no. To si myslím, že je zásadní, no, prostě o těch tréninkových skupinách, prostě i u toho výkonnostního sportu si myslím, jako je to potom jako zásadní, prostě, no, jako sám člověk jako minimálně něco udělá, prostě, jo, potřebuješ ty sparring partnery, potřebuješ ty tahouny, prostě v tom týmu, prostě, který tě motivujou, že jo, prostě v tom makat víc a být jako oni, že jo, prostě, to je. Zase třeba hezký v tom Tajsku, tam občas i malí kluci trénují s těma dospělejma, ale jakoby nepřekážej si, oni se víceméně to samý, protože ten tajský trénink je takový jako jednotvárnější, jak se by to znělo blbě, ale prostě není to až tak jako široký. Jasně, jasně. A oni prostě trénují vedle sebe a vidíš, jak ty malí vzlížejí k těm velkým prostě a funguje to pěkně. Zase ta motivace jejich je úplně jiná v tom tréninku než naší dětí. To je jasný, věc, no. To je jasný, ale já se tomu třeba vůbec nebráním. Já se tomuhle tomu vůbec nebráním a pokud já mám prostě někoho mladýho, kdo je prostě šikovný, tak prostě hned posílám těm dospělým. Jo, prostě to si myslím, že jako vůbec není nic jako špatného. Jo, to potáhnem prostě. Přesně tak, jo. Ale jako jejich samozřejmě jako šafránu. To je ono, nám se teď to povedlo, máme nějaký dva kluky, který u nás začali jako junioři nějakým způsobem. Chviličku trénovali a už jakoby byli dost velký, aby šli mezi ty dospělí a strašně tam vystřelili, úplně jako raketově. To. Prostě to je, souhlasím, jo, prostě to je, to je úplně, myslím, že naprosto bez problémů. Ten zkušený trenér to dokáže prostě skoordinovat všechno, prostě organizovat ten trén, tu tréninkovou jednotku bez problémů. Takže tak, naopak, já si myslím, že je radost prostě trénovat prostě s takovejhlema prostě jako svěřencema prostě, jo, jsou mladší, nevadí, ale prostě mají ten entuziasmus a chtějí. Já si myslím, že máš-li svěřence, který prostě jenom chce se zlepšovat, tak to stačí prostě. To stačí. Jestli je starý, mladý, prostě
tlustej, prostě tenkej, je to jedno. Tak jsem přišel jeden klučina, který fakt dobře zápasí. A po delší době, trenére, co ode mě očekáváš? Říkám, hele, jenom dvě věci, aby si chodil včas, aby si něco očekával od sebe. Mně to přijde jako, že prostě, ty už tady prostě seš, tak jenom dělej ty věci a on to prostě půjde. No, no jasně, jasně, jo. Jako v, tadyhle stav prostě opravdu motivace k tomu jít, prostě je dál, je, si myslím, jako klíčová. To, když dokážeme asi jako najít v těch, nebo probudit v těch prostě našich svěřencích, tak si myslím, že je to ten cíl prostě, no. Jako já s tím ani nemám problém, když třeba se snažíme s těma mladejma a oni pak třeba přestoupí do jiného sportu, jo. To je prostě naprosto třeba jako běžná věc, ale já budu rád, když přestoupí do jiného sportu. A bude sportovat. A bude sportovat, protože já jsem udělal to samý, jo, tak jako jakoby proč nedát šanci tomu, aby si vybral něco jiného, jo. Nebo se mi i stalo, měl jsem nějakého mladého kluka před pár lety, odkud on byl, no z nějaký postsovětské republiky byl, jeho rodiče tady, prostě žil nějaký 15-letý kluk a byl velmi šikovný, jo. Dokonce se i dostal, jo, pak jsme, vzali jsme ho i ven na závody, sice do těch jakoby, spíš jakoby začátečníků, aby si to nejdřív jakoby ošahal, ale vyhrál tam vlastně ty začátečníky. No a už jsme se jakoby bavili, že by pak prostě postoupil dál. No a on pak nějakou dobu prostě nechodil, nebo já nevím, pár týdnů nepřišel na trénink a pak za mnou přišel a prostě řekl mi prostě, že prostě se teďka chce zaměřit prostě na studium, že si prostě vybral, že bude studovat prostě jakoby nějaký víc předměty, že bude prostě se spíš zajímat prostě, já nevím, nebo o historii a tak dále. Že mi teda za všechno děkuje, že se omlouvá, že to a jako co mu člověk na to přece má říct? No, teď je to v pořádku, vy přesně si vybral, prostě má zájem o něco jako jinýho. Prostě to, že se to neslučuje s naším sportem, mi přece vůbec nevadí, že jo? Prostě je to mladý, inteligentní kluk, který ví, co chce. Tak. Kéž by takových bylo víc, jo. A to, že se vybral cestou jít prostě do, jako formou studia prostě, jo, tak je to přece v pořádku, že jo? Jo. Ano, člověk mu prostě toho dal hodně ze sebe, snažil se to mu samozřejmě jako mu víc vstříct ve všem a tak dále. Ale prostě pokračuje dál a jeho život prostě vypadá, že prostě bude mít prostě smysl, akorát ne ve sportu, no. Takže v pořádku. A to si myslím, že třeba taky třeba spousta trenérů hodně jako prožívá, když jim tohle to se stane. Jo, no, to jako není příjemný, ale pokud ten člověk aspoň jako pokračuje jinou cestou, tak mi to přijde super. Pokud samozřejmě se jde cesty úplně, no, tak je jasně. To náhodno, i to se povede. Ne, jasně, já si myslím, že tam musí být nějaká zase rovnováha v tom, jakoby, co ten trenér taky jakoby dává tomu svěřenci, jo? Že prostě chtělo by to taky trošku chladnou hlavu a otevřenou hlavu mít v tom prostě, jak prostě s tou energií prostě jako vůči těm svěřencům jakoby nakládat, jo. To si myslím, že taky jako je ještě takový velký, jak bych to řekl, jakoby velká oblast, kde se to bude muset trošku jako srovnat, jo? Že ty trenéři hodně často tomu podlehnou a neuvědomují si, že jsou to vlastně jenom děti, jo? Ten život není jenom jako jenom o té tělocvičně, že to přichází, že jo, ty podměty jakoby zvenku jiný, že jo? Ač my ty životy máme spjatý samozřejmě s tou tělocvičnou. No, tak taky jsme si to vybrali, jakoby. Nebo aspoň jasně. Já jsem si to určitě mohl vybrat, no, jasně. Já jsem to nebyl vnucený. Přesně tak. Ale taky si to, taky jsi měl určitě v období prostě, kdy jsi prostě to přemítal, prostě když jsi byl prostě jakoby mladý, že jo, a mohl si jít jinou cestou, že jo. No, až tak moc ne, protože já jsem vždycky velký nešik a bylo mi jako líto zahodit to, co jsem se naučil. Říkal, ty to začíná něco znovu, to bylo na dlouho. Jo, tak jasně, jo. Ale prostě je to normální, ten život takhle je a jakoby většina těch mladých prostě v tomhle věku prostě jako skončí nebo přesune se trošku jakoby jinam. A na tohle je potřeba být jenom prostě připravený, jo. A taky dávkovat prostě tu energii asi prostě co
co těm prostě, jakým prostě to, co člověk dává, tak je ze sebe. Jo. Protože pokud asi to bereme tak, jak to bereme, že jo, ten sport, tak jako je to samozřejmě i psychicky vyčerpávající, že jo, není to jenom jako fyzicky vyčerpávající. Když to zmínil, tak nedávno jsem byl na kafi s kamarádem, který u nás trénoval, jeden z nejlepších, nejlepší MMA zápasník, který jsem kdy měl. Kouzelník na zemi, v postoji, prostě všecko, ale přesně šel cestou studia. A tak jsme se potkali a on píše diplomku na téma zlepšení postelovacích přístrojů na vesmírné stanici. Říkám, to je pecka. Prostě super, jako. Ne, tak je to dobrý. Já si myslím, že je vždycky příjemný, když člověk někoho pozitivně jako ovlivní, že je to prostě práce nás trenérů, prostě, jako. Prostě pozitivně ovlivňovat ty naše svěřence, určitě. No. Takže tak, no, to je dobrý, no. To je dobrý, to je zajímavý. Tak jako potěší prostě. No, přesně tak. No. Přesně tak. Vlastně, i když nezůstal v tělocvičení, ale on občas přijde, a nejhorší je, že on přijde teď, když netrénuje, a stejně je to prostě záhaďák a stejně mě praští, tyhle. To je prostě, ten se nějak divně narodil, tenhle kluk. Někdo to má v sobě. Jo, jo. No, někdo to má v sobě. Tam akorát je blbý to, že, nebo blbý. Je bohužel, velmi často se stává, že ti, co to mají v sobě, že jo, tak jako ne, trošku na to hřešej, že jo. Ty jsi považoval za talenta? No, moc ne, člověče. Moc ne. Moc jsem se ne... Jakoby myslíš pro kickbox? Hmm. No, nepovažoval jsem se nějak jakoby za nějak jakoby za talenta, jo, protože já když jsem vlastně trénoval, že jo, s Pavlem Dvořčíkem prostě, jo, s Rudou Vrbou nebo s Mirkem Sobotkou a viděl jsem, jak oni jako cvičej prostě. No jasně, že vedle nich prostě si přijdeš jak nic. Takže jako to, samozřejmě ta jejich technika byla pro mě, nebo to zápasení, bylo prostě pro mě jako naprosto... Jo, neuchopitelnýho, jo, nebo třeba když jsem jedno léto jsme trénovali, nebo jsem sem jezdil do Kralup třeba za Lubošem Šudou, jo, takže když tam oni trénovali s tím, ještě s nějakým svým sparring partnerem tam vedli trénink, já už si přesně nepamatuju, jak se jmenoval, no tak jak oni tam dělali ty nácviky, jo, prostě jak se navzájem lapovali, no tak to bylo pro mě něco jako naprosto jako nedosažitelného, jo, jaká prostě elegance prostě v tom pohybu byla, jaká, jo, jaká síla, jaká energie, prostě jaká přesnost, no tak to bylo prostě fantastický, jo. Takže já jsem se opravdu nepovažoval jako za žádného jako talenta. Ale cítil jsem vždycky, že mám jako, že mám v té kondici, že mám prostě navrch, jo. V té kondici, že mám navrch a že si jako občas můžu jakoby pomoct něčím, nějakým třeba pohybem, který mám zažitý z těch jiných sportů, než ty ostatní, jo, že jakoby v tomhle to jsem jakoby cítil jako, jako dobře, ale samozřejmě jako hrozně mě táhla, nebo motivovala ta touha prostě mít tu techniku prostě jako ty, s kterýma jsem jako trénoval, jo, takže a tím ještě jak jsem dlouhej, že jo, tak mi to fakt jako nešlo, že jo, jako kopnout prostě jako sidekick, abych u toho jako neupadl nebo nevypadal prostě jako blázen, prostě to bylo hrozný prostě, jo. To bylo hrozný, jsem vždycky vyběh někam ven na hřiště, tam jsem to kopal a do té doby, až mi upadla noha. A stejně jako dosáhnout prostě jakoby na tu vrcholnou techniku, to si pomalu nemyslím ani teď, že to mám prostě, jo. Jo, už je to lepší. Už je to lepší, samozřejmě, jo, ale... Ale samozřejmě mi to taky mi tam, jo, chybí, chtěl bych třeba skočit prostě nějakou prostě hezkou techniku, že jo, otočit se v tom vzduchu ještě jednou víc prostě, jo, a taky mi to nejde prostě, jo. Už je vysoký level, ale jo. Super, že je to výzva. Je to výzva, to víš, jo, protože mě to třeba taky, to vidím někde, že to prostě hezky skáče tak jednoduše, jak říkám, no to není možný prostě, to prostě musím se to taky naučit prostě, jo. Takže koukám takhle po nějakých těch inspiracích, teďka to aspoň je, že občas, že na tom internetu fakt najdeš jakoby téměř prostě všechno, že jo, jsou nahrávaný ty zápasy, všude si to krásně se to analyzuje všechno, takže jako inspirace se dá jakoby brát jako z toho dobrá, jo.
dřív to bylo, dřív jsem vlastně vycházel pouze jenom z těch závodů, že jo, kde kam si přijel. No, něco si v rychlosti viděl a pak to tak nějak zkoušel. Přesně no. Tak, no, nebo si snad to nahrál na VHSku, že jo. To trnilo. A koukal si jako jo, na jo. To, jo. Ale teďka samozřejmě je to dobrý, no. Ale ta cesta k tomu to získat je samozřejmě pořád stejná, jo. Hmm. Prostě tvrdý trénink, prostě to dá prostě práce, no. Já si v tréninku kolečkem vracím ke karate, na kterém jsem začínal. A kde jsme, tenkrát mě Tomáš Martinovský vzal za Vencu Liškou, pro mě prostě pan trenér, s ohromným pochopením a propojením všech věcí. A tenkrát některé věci jsem jako si myslel, že chápu, některé jsem říkal, to stejně nikdy nepochopím, a zase po nějakých letech se tomu kolečku vracím a zase to zaklapal jako o kousíček víc, jako maličkosti. A je to hrozně hezký. To. Já jsem třeba teďka, s hodou okolností jsme měli včera nějaký online debatu vlastně s našima reprezentantama. Taky jsem jim vlastně teďka říkal vlastně to, že když prostě tahle situace je taková, jaká je, tak ať se vrátí prostě k tomu základu. Ať se prostě vrátí k těm základním technikám, jo, ať se vrátí k tomu, co normálně nestíhají vlastně trénovat, jo, když už je teda teďka takováhle jako situace. Jo. Takže já to dělám velmi často. Já to dělám velmi často a vlastně to, že čas od času někoho učím nějaký základy, je vlastně pro mě jako jedině dobře. Jo, protože taky vždycky v nějakých periodách to je, že si člověk zjistí, jo, takže takhle, vlastně, jo, tady prostě takhle. Jo, je to prostě pořád je to dokola, nebo že jo, kolikrát zapomenu na spoustu věcí, pak si je připomenu, nebo někde někoho vidím a řeknu, jo, takže prostě tohle z toho. Rád se koukám, když dává někdo nějaký šoty ze svých jakoby tréninků, že jo, abych se inspiroval zase v nějakých prostě nových věcech a kolikrát prostě si řeknu, jo, takže tohle, co jsme dělali tehda, prostě výborně, prostě zase se k tomu vrátím. Samozřejmě kolikrát jsem si říkal, kdybych si tehda dělal nějaký zápisky, jo, nebo to a jako... Mám doma x popsaných sešitů, ale myslím, že mi v tu chvíli pomohlo to, že jsem to zapsal, že mi to jako jasně, víc uspělo. Jasně. A že bych se k tomu někdy dokázal vrátit a úplně to použít, to hodně výjimečně, no. Já to spíš jsem to myslel v to třeba... Nevím, napsat nějakou učebnici, jo, tak. Nebo prostě nějakou metodiku. Jedině takhle, tvořit to vyložený systém nějaký, přesně tak, no, nebo jenom spíš jako návod, no, já teda moc jako zastáncem takových těch jako klasických učebnic jako nejsem, jo, opravdu spíš jako jenom nějakých osnov, jako kudy se dát, jo, protože já jsem už párkrát se nad tím jako zamýšlel, jestli něco jako napsat nebo to, ale jako nikdy k tomu za první nebyl čas, že jo, a pořád se to všechno jakoby vyvíjí, každý stejně jakoby je trošku jakoby jiný. A i mně se ty názory mění samozřejmě, říkám si prostě, jo, tehda jsem si myslel, že jsem to učil špatně, teďka to učím prostě líp, jo, nebo prostě postupy jsou jiný, že jo, na základě zkušeností a tak dále. Takže uvidíme, no, uvidíme, jak dopadne ta naše jakoby video učebnice, jo, sám jsem na to zvědavej. Akorát nevím, kdy to dokážeme dát dokupy, protože je to opravdu toho materiálu jako hodně. Ale zase jdeme jako po nějakým jako základu. Jo. Myslím si, že je třeba hrozná škoda, že třeba tady nejsou trenéři toho point findingu. Jo. Že opravdu pro ty děti je to prostě ideální styl. Jo. Ideální zápasový styl. Naučíš se tam vlastně ty reakce, tu rychlost, tu výbušnost, to, co potřebuješ pak jako všude, že jo. Když se podívám na zápasy i v UFC a to jsou prostě prvky, které se tam prostě všude objevují, jo. Jo. Prostě, jo, určitě ne, myslím si, že je to dobrá součást třeba budoucího prostě nějakého závodníka prostě v jakýmkoliv profesionálním prostě jako bojovým sportu třeba. Jo, k tomu relativně bezpečná, všecko ready. Přesně tak, ale jo, hlavně se to, jo, prostě naučí se riskovat, jo, já jsem, že to tehdy jsme se, že bavili hodně, že jo, s Pavlem Voršíkem, ten mi to hodně toho prostě, že jo, předal, vlastně byl můj vlastně trenér, mentor vlastně,
jo, tak, tak je to jako z jeho hlavy, ne, ne z mojí, že ty polokontaktní disciplíny vlastně tě naučí riskovat. Hmm. Jo, ty se tam vlastně jakoby v úzovkách nebojíš tý rány. To riziko je menší. Riziko je menší, jo, a prostě naučíš se vlastně, vlastně že jo, řešit ty zápasové situace tak, jak by ses v tom vlastně pod tím strachem to nenaučil, že jo. Takže jako v zásadě je to tak, jo. Samozřejmě, když si naběhneš jako v light kontaktu, tak je to asi podobný jako kdekoliv jinde, že jo. Ale prostě ten pocit toho, že jakoby můžeš víc riskovat, jo, si myslím je motivující prostě k tomu zkoušet prostě věci, které bys normálně neskusil a pak zjistíš, že prostě se to dá použít třeba i dál, jo. Ale to musíš třeba vědět ty, že jo, protože ty si se posunul dál do těch, do těch plnokontaktů. Já tu zkušenost takovou nemám, jo. Takže, ale myslím si, že to tak je, nebo když vídám ty kluky, který dělali ty polokontakty a pak se přesunuli do těch plnokontaktů, tak tam ty prvky prostě jsou, já si nemůžu pomoct. Určitě. Jo, prostě jako jo, prostě Marek Svitek prostě, jo, i Pavel Dvořčík prostě, jo, tam prostě dávali věci prostě z polokontaktů naprosto běžně a vyhrávali tím hlavně. Jo. Relik Moravec, který zápasí jako i ČSKáčko, jasně, tak jasně. Taky, že původně Semáč Light, teď to zápasí K1 výborně. No, přesně to, tak, to. Jasně. A je to hned na těch prostě klukách znát ten pohyb prostě, jo, ta lehkost prostě toho pohybu, jo. To si myslím, že třeba jakoby je hodně velký jako zase oblast, na který by se dala prostě zapracovat. Ten pohyb, ty kotníky prostě, jo, rychlý, jo. Prostě naučit se prostě dobře hejbat na malém prostě prostoru, využívat to. Jo, ten Michael Page, že jo, prostě taky jako velmi těžký ho chytit prostě v té kleci prostě, jo. No. Je to tak prostě, jo, je to tak. Já jsem na to vždycky taky sázel, že jo. Já jsem vlastně taky se hodně hejbal, že jo. A to byla vždycky moje jako velká jakoby deviza, držet si z toho soupeře samozřejmě na dálku, jak jsem, že jo, jeho delší. Ale prostě bez toho pohybu to nejde, jo. Bez toho pohybu to prostě nejde. Takže tak, a zase třeba ty drily na ten pohyb, na tu rychlost, na tu změnu směru, tak se mi zase hezky to spojilo. Samozřejmě ta rychlost, ty frekvenční cvičení bylo hodně na té atletice, když jsem byl malej, a potom na ty drily, na ty změnu pohybu, na ty odrazy prostě, to bylo na basketu. Takže prostě jako hezky se to snoubilo prostě jako dohromady a pak jsem to vlastně mohl využít, jo, vlastně tady, jo. Potom, jo, ten point finding je na tom přece jako úplně postavený, jako postavený, přesně tak, jo. Takže jako je to, hezky se to prostě dalo dohromady, jo. Tak good, good. No a ještě otázka na tebe, když zrovna nejsi v tělocvičně, máš nějaký koníčky nebo je na něco pýtal čas? No tak třeba nehraješ šachy nebo tak. Ne, šachy nehrajou. Koníčky, no vlastně ještě vlastně přednedávnem, nějakou dobu jsem se vrátil zase k basketbalu. Mm-hmm. Takže jsem jeden čas chodil hrát takovou jako hodně nízkou soutěž pražskou tady, jo. Takže několik let jsem jí tady prostě hrál, takže to bylo jakoby hezká jakoby psychohygiena trošku a i jako samozřejmě fyzická kondice, protože jsem většinou hrál jako celý zápas, což je, že jo, 4x10 minut. Aha. Takže jako to jako byla jako velká nálož, jo. Ale to už prostě není možný zvládnout, protože ty zápasy byly jako pozdě večer, třeba od 8:30 a to už je prostě jako, to už je nad mý síly, jo, takže jako mám rodinu, že jo, mám manželku a 4letýho syna, takže to je takový můj koníček samozřejmě, ale je to, já mám vlastně jako práci jako koníčka, jo, to znamená, že rád sportu cokoliv, kdykoliv, jakoliv, takže jakmile mám možnost si někde prostě zasportovat, nebo si s tátou zahrát volejbal, to je nadšený volejbalista, takže jakoby sport je obecně můj koníček v jakýkoliv podobě. Nemusím teda dlouho běhat, to teda nemusím, jo, ale jakmile to je spojený s nějakou jako hrou, tak samozřejmě jako to je pro mě, no. Ten sport je prostě jako koníček, jo, a
Spíš se teďka dostávám do toho s tím synem, no, prostě dělat prostě ty aktivity prostě s rodinou a se synem, no, tak jako. Ve čtyřech to už asi docela jde, ne? No jasně, to už je. Je to zvíře prostě, jo, ten malej kluk, je to zvíře, no. Ale je to samozřejmě jako, je to perfektní prostě, jo, je to radost i starost samozřejmě, jo, ale už je to prostě jako i kamarád prostě, no, takže jako to ve čtyřech letech, no, to uvidíš za 4 roky. Yes. jaký to, i dřív, že jo, tak jako ono to, oni jsou to, člověk jako je spíš má tendenci podceňovat, že jo, takže oni jsou jakoby chytrý dost, už jako malý, jo, takže oni vědějí moc dobře, co dělají, jo. Takže jako je to určitě to, je to, ten život s nima je opravdu velmi pestrý, no. Takže tak, no, a jinak koníčky, no, jenom spíš takhle, no, co zajdem s manželkou do kina, prostě, a jinak na tom moc není to, no, nebo cestování, no, vždycky jsem docela rád si jakoby někam vycestuju k moři prostě třeba, jo, nebo je dobrý, že u těch závodů, když jsme hodně cestovali ohledně toho zápasení, tak se člověk prostě podíval všude možně, že jo, natáčíme filmy, že jo, tak to je taky vlastně takový v uvozovkách koníček, který je prostě velmi pestrej, že jo, jakože tam si člověk zase posouvá ty hranice zase v trošku jiném směru, jo. Takže to je taky, to beru jakoby, samozřejmě, to samozřejmě práce, že jo, to je jasný, ale je to i forma prostě zase jako nabourání někdy té komfortní zóny, jako, jo. Takže jako to je taky rozhodně prostě, jo. Takže tak. Dobrý. A poslední věc, nějaký vzkaz pro posluchače, jestli jsme něco nezmínili, zapomněli, nebo něco, co máš na srdci? Vzkaz pro posluchače, no ať zvládnou hlavně tuhle dobu, jo, to je nejdůležitější, ať nezanevřou prostě na ten sport, i když se prostě dá sportovat pouze venku, no ať vydrží, ať se zase k tomu sportu vrátí a sportu prostě s radostí asi dál, no, a prostě to, prostě překonáme tuhletu hroznou situaci, nebo složitou situaci a určitě to, já to vidím pozitivně a ten sport nám tomu určitě pomůže. Yes. Super, děkuji moc. Hele, taky díky. Yes.